Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte zpátky na televizních obrazovkách Time to Race. Od mikrofonu vás zdraví CCRC Baraj, vítáme vás u dalšího přímého přenosu zahájení sedmé sezóny tady na Time to Race a spolu se mnou ve studiu je také Jirka Video, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak my už se přepínáme do studia, zdravíme vás i obrazem, ahoj a dobrý večer. Koukej lidi, jak se máte? Tak Jirka přes chvíličko přiběhl akorát ze sprchy, protože po tom závodě a tom vedru, které dneska panovalo, tak si musel dát sprchu, aby vůbec vydržel teďka sedět další dvě hodiny tady na streamu a komentovat. Takže jaké jsou tvé pocity z prvního závodu? No, pro mě to byl teda upřímně teror, protože jsem tam udělal dvě chybky, které mě stály hodně pozic, ale kluci jezdili v rukýs skvěle, takže to jsem si užil, nikdo tam nedělal žádný hovadiny. A doufám, že v pročkách to bude stejný a snad i lepší, takže já mám z prvního závodu mega dobrý pocit a doufám, že to bude tak i teď u proček. Skvělý. Tak když tak nám do chatu určitě napište, jak je to zvukově, obrazově. Já když jsem spouštěl s ním, tak mi bohužel spadlo celý OBSko, takže jsem ho musel rychle nahazat znova a pak v průběhu těch reklam taky tam byl menší problém, takže jsem tam taky ten stream na chviličku byl nucený zastavit, znovu ho spustit, aby se to nějak probralo, restartovalo, takže doufám, že už to všechno teďka běží správně. Vy už tam možná teďka můžete slyšet rukově na pozadí formule, které tam projíždějí kolem pedoku. My jsme teďka v garáži jednoho z vozů. Je to VT. A, takže doufám, že teďka zvukově je to v pořádku, určitě nám to potvrdí, pohoda, všechno běží, komentář up, dobře, dáme to nahoru. Tak, komentář jsem už teďka přidal, takže mělo by to být maličko lepší hru, když tak maličko ještě uberu, ať jsme slyšet dobře. Takže vítáme vás tady na prahu nové sezóny, kategorie Pro, máme za sebou závod kategorie Rookies, který přinesl spoustu zajímavých soubojů. Už teď můžete vidět, že kluci v pročkách mají za sebou první část kvalifikace, takže tři jezdci nepostupují. Jestli tam vidím dobře, tak je to Devir, Kubikelis. Pojďme se tam podívat celým obrázkem teďka. Takže to vypadá, že to je Devir, Kubikelis a Litvínov Gerby, i když Gerby ten je ještě na trati. Ale už míří do boxu, takže už ani on nic neudělá s tímto aktuálním výsledkem, tedy to 18. místo. Jsem rád, že máme takhle plnou lobby. Samozřejmě mohlo být 20 jezdců, když už máme první závod, ale samozřejmě ne každému to vyjde. Máme tady spoustu jezdců, kteří prostě tátové od rodin pracují, takže zkrátka jim to dneska nevyšlo. No a máme Lildoga, tady už 12 měsíců předplatné, malá domů, ale Dogu, jenom první úroveň, hele. Ne, samozřejmě jenom vtipkuju. Tak ještě takhle přepnu, zapnu malý kamerky. Jak vidíte, tak zase jsme maličko, takhle málo, poladili naše studio. Udělali jsme takzvaný fine tuning, takže pár věcí jsme upravili. Udělali jako opravdu jenom menší úpravu grafiky, jinak to studio, tak jak ho znáte, tak v podstatě zůstalo stejné to pozadí, jenom zkrátka některé ty rámečky máme nově, ale jinak je to studio tak, jak ho znáte. Říkali jsme si, že ten koncept je dobrý, že ho určitě takhle zachováme a ty změny budou jenom minimální. My jsme zase neměli tolik práce s tím předělávat celé to studio, přece jenom zabere spoustu času, takže jsme jenom udělali pár úprav a myslíme si, že takhle to studio vypadá opravdu skvěle. Já jsem vám teďka postupně probítnul vlastně všechny scény, které máme k dispozici. Když jsme vlastně tady dva komentátoři ve studiu, tak buď máme možnost takhle mít dvě kamerky menší a v podstatě takový preview toho, co se děje na trati. Tady máme druhý pohled, kde jsou dvě větší kamery na komenta,
dva velké záběry na komentátory. Tak, tady máme takzvané studio, kde je jeden komentátor s malým chatem a případně tady máme ještě jednu scénu, poslední, kde je velký chat a potom preview vlastně takhle na trať. Případně já tady ještě můžu vlastně tu kameru tady přepnout takhle velkou a jsem tady ještě takhle velký, takhle vás občas i zdraví Leldok, takže to bylo takhle přehledně naše Time to Race studio a už se pojďme teďka podívat na trať, že teď už podle mě začnou jezdci zajíždět rychlejší a rychlejší časy. No. Jak jsme si mohli povšimnout v Q1, už kluci dokázali vyhnat časy úplně někam jinam, co se týče oproti rookies, který vlastně před chvílí jeli, takže uvidíme, jak to půjde. Já osobně vím, co jsem tak jakoby pokukoval po rychlosti kluků, tak Bobo je dost žhavej kandidát a myslím si, že by mohl ještě se zrychlit o tak půl vteřinky, myslím si, že možná těch 0,7 by tam i našel, takže uvidíme. Takže čeká nás okruh Bahrajn, okruh, kde se závodí od roku 2004, nás se tady čeká 15 zatáček, 9 pravých, teď koukám, že tam mám dokonce malý překlep, 9 levých zatáček a rekord tady drží podle FIDNA stránek Pedro de la Rosa z roku 2005. Vidíme tady i krásně přehledně DRS zóny. A já bych tu naší grafiku upravil, protože bohužel oficiální Wikipedie ukazuje lehce blbě. Nejrychlejší rekord tady má Charles Leclerc, který samozřejmě v roku 2022 to postavil na pole position s časem 1.35. Tady tenhle rekord je ze závodu. Mám takový den, že se uvádí. Že to jakoby není nejrychlejší kolo v rámci kvalifikace, ale nejrychlejší kolo jako během závodu. Jo, tak během závodu ano, to má Pedro de la Rosa rychlejší, protože minuloroční auta dávali během závodu 1.34, 5.70 je nejrychlejší čas, takže určitě tady drží nejrychlejší rekord, co se týče závodu. Tak, každopádně my už se asi můžeme podívat na trať, jak nám kluci tady vyjeli, můžeme si povšimnout, že tady máme mnoho jiných a známých tváří, co se týče našeho TTRka. Samozřejmě jsou tady i dva noví. Každopádně bylo tady hodně postupů, co se týče pravidel, tak pro tenhle ten ročník, jak už jsme si říkali na předváděcím streamu, se pravidla lehce změnily, co se týče asistentů. Nyní nám kluci nemusí jezdit striktně všechno off, máme tam, myslím, trakci může být na medium a racing line máme v corners only, což znamená, že jenom v zatáčkách si kluci můžou dát lineu, aby věděli, kudy přesně mají projet. Chceme tím dosáhnout samozřejmě maximálního naplnění lobby, aby vlastně tady bylo co nejvíc jezdců. A pročka jsou vytříbený tak, aby tady byly nejrychlejší jezdci, takže samozřejmě kluci by měli být ještě rychlejší, než jsou rookies, co se týče samotné závodní rychlosti, že uvidíme, jak se jim dneska povede a já si myslím, že můžeme držet palce, protože to vypadá na hodně zajímavý závod. Tak my už teď můžeme sledovat NR Romea, no to je takový matador, Time to Race, který už tady kroutí podle mě šestou sezonu, nebo už se podle mě přidal i v tom prvním ročníku, teď si nejsem úplně jistý, abych mu tady neubíral nebo nepřidával zase. Já jenom, mohli bychom údajně prý trošičku zvýšit hlasitost celkovou, jak hru, tak nás. Jak hru, tak nás, jo. Dobře. Já tady ještě něco přidávám. Ono zase, když je tam ten kokpit, tak podle mě je to dost hlasitý, já určitě přidám, to jako není problém. Takže hru jsem maličko přidal, co se týče naší hlasitosti, tak to tady ještě se na to podívám, ale já už tady s tím asi víc neudělám. Co se týče naší hlasitosti, tak já už jsem tady na maximum. Víc už to nevyženu, ani kdybych... Ještě hru trošičku o kousíček. Okay. Máme. Je
Jinak už máme první časy, první benchmarky, TTR Bobo 1.28.604. Adrián za ním zaostává, jsou zhruba o 130 tisícin. Třetí Tondis, ten ztrácí už téměř 0,3. Tak a Romanovi se podařilo zajet sedmý nejrychlejší čas, tuhle tu chvíli 1.30.223. Uvidíme, jestli to bude nakonec stačit na tu postupu desítku. Teď už byl odsunut na osmé místo, tuším, že ho asi Mr. Kubajs. Ne, tak to byl Pepang, ano, Pepang, který ho vlastně posunul na to osmé. Teď už je dokonce devátý Romeo, takže Romeo tam bude muset ještě zabrat. Já tady mám teda ještě jednu zprávičku, prej je to hra pořád potichu, ať se toho nebojíš. OK, máte to mít? Máme dát ještě víc. Máte to mít. Uvidíme, snad už osazenstvo tady publikum bude spokojené, doufejme v to. Každopádně, doufejme, je takhle lepší o něco. Už je to prý lepší, tak snad. Já v hlasitosti, tak už tady mám opravdu všechno na maximum, jak tady ve Wailingu, v OBSku. Už tady jakoby víc přidat nikde nemůžu. Čím víc budu přidávat hru, tak tím míň zase budeme pak slyšet my. Ale samozřejmě, vy jste tady páni, takže vítáme tady jako MPF Nordyho, jeho první chat tady, no až jsem si já musel ubrat zvuk. Tady máme mluvit ještě blíž k mikrofonu, tak nevím, jestli tady spíš nemá potichu. Opravdu mikrofon, já vám to tady prostě klidně ukážu. Já mám mikrofon tady mám mikrofon, takže já už ho prostě blíž dát nemůžu, to už bych ho sežral. Tak doufejme, že už tady budou všichni spokojeni, takže teď dobrý, prej, tak snad dobrý. 60 pitleny, tak teď neslyším už vůbec nic, vy si z nás děláte legraci. Děkuju Stigu, aspoň někdo tady napsal, že mu je v tom v pohodě, díky. Tak já si to budu také rozdělit ty tábory na dvě strany, prostě vždycky tam bude někdo, komu to bude vyhovat, komu to nebude vyhovovat. S těm určitě víc stříc nejde, ale pojďme se věnovat dění na trati. Kdo zatím je na nepostupovém místě, je Johnny, Romludlo, Litvinov Don Joe, Litvinov Johnny a Asha. Asha je momentálně na trati, ještě samozřejmě s Litvinov Don Joeem, ale já bych se právě soustředil teď na Ashu, protože, jak si můžeme povšimnout, přestoupil z Alfa Tauri do Ferrari, takže poměrně velký přestup, co se týče samozřejmě stájí z důvodu toho, že samozřejmě jsou to opravdu jiné akademie. Takže pojďme se na Ashu podívat, jak jede. Zatím to vypadá docela jako čistý závod. Podle mě by mohl být Asa právě dost žhavým a černým koněm pro letošní pro. Diskutovalo se tady o tom, že pokud nabere dostatečnou rychlost, tak by mohl mít i naději na titul. Každopádně ty tady byl v problémech, Asa. Bohužel to přehnal s plynem na výjezdu a Gifton málem neukočíroval, ale naštěstí to ustál, takže a bohužel to ale nebude asi rychlé kolo. Tak v první sektoru byl docela rychlý na úrovni té top 5. Vidíme prostřední sektor 41.203, no tak to už je ztráta 0,3 na 3 sekundy na nejrychlejší, takže tam určitě ta chybička byla větší. A Asha si to nejspíš šetřil na další kolo, nebo jestli teďka ještě zajde do boxu pro čerstvé pneumatiky, tak je to tak, zajíždí do boxu, takže Ashu se podíváme ještě později. Johnny, Romudlo jsou v outlapu, Litvinov Johnny teď také v outlapu a bude za chviličku najíždět do svého rychlého kola, tak uvidíme, jeho čas 1.34 je hodně daleko od toho postupu, bude muset hodně zabrat. Myslím, že bychom teď právě s Johnny mohli si prohlídnout trať a uvidět, jak vlastně mají kluci tady stopu, jak si můžeme povšimnout. Takže Johnny odbrzdil právě na hranici obrubníku, jak jste si mohli povšimnout. Je to někde mezi značkami 100 až 50, takže rozhodně je to jeden z ideálnějších bodů na krásné zabrtění. Samozřejmě v závodě se musí držet trošičku
později, protože nemáte tak maximální rychlost. Každopádně Johnny teď projíždí krásným druhým sektorem, který mám opravdu osobně rád. Bohužel teď tady trošičku probrzdil, ale když se vám ten poslední sektor povede, tak dokážete takovým 7-10 stáhnout na jezdce před vámi, který bohužel třeba netrefíte ten brzdný bod hned v první zatáčce. Opravdu ten sektor vám musí padnout od začátku tak do konce, musíte jít přesnou hranu. Případně Johnny už se nám tady za chvíli bude dostávat do třetího sektoru, který je prakticky dvě rovinky, jedna zatáčka. Případně teď si můžeme povšimnout, ona se zatáčka hodně vynáší, pokud tady máte rozmítanější setup, může vám to uklouznout, takže tady ne úplně na plný plen, každopádně Johnny tady trošičku chyboval a bohužel byl trošku širší na výjezdu, takže to nevypadá na úplně nejrychlejší čas, ale uvidíme. Třeba nám z toho ještě něco vykouzlí, tady zastavujeme až lehce za stopkou. Každopádně Johnny nejel úplnou hranu, tady vypadá to, že nebude pasovat mezi ty nejrychlejší jezdce, ano, bohužel nepostoupil, ale podle mě ta chyba byla hodně veliká, vůbec netrefil Apex a tu nájezdovou rychlost a tu dlouhou rovinku před cílem. Tam to prostě hodně ublížilo teďka, podle mě ten pas mohl být minimálně tak do vteřiny, mohl být rychlejší, kdyby se mu ta předposlední zatáčka povedla najet lépe. Každopádně doufejme, že pojede lépe, no teď tady vidím, že už ztrácí dvě desetinky. To je právě, jak říkám, když se vám nepovede ten sektorový čas, tak hlavně ten prostřední, tak ztrácíte hrozné množství. Ale to i ten první, protože tam si musíte hlavně dobře trefit do té první zatáčky, což není až tak těžký, když vytipujete ty brzdné body, ale samozřejmě, než si ho vytipujete, najezdíte a tam hlavně ty obrubníky hrozně kloužou v letošním ročníku, takže tam musíte opravdu opatrně. Pokud jezdíte na samozřejmě assisty off, když jezdíte na medium, nemělo by to být zas tak hrozný, ale pořád ty obrubníky hrozně kloužou a Johnny hrozně má tady veliké množství chyb, můžeme si počítat, že 8 desetin už nabral, což je samozřejmě za jeden sektor nějaký 6 desetin a to je opravdu hodně. Johnny nám asi může to dostat. Máme tady Asu, který je v dalším outlapu a za chviličku si bude najíždět konečně do svého rychlého kola, takže uvidíme, jestli se tam udrží a jestli už se mu povede, protože myslím si, že má velký potenciál. Osobně mu fandím, přišli jsme do Pro spolu, když jsem ještě jezdil za Pro, tak doufám, že se mu to podaří, že tenhle ročník bude mít tu rychlost, věřím v to. Ten se hrozně rychle učí a samozřejmě jak můžete vědět, pokud jste nový a nevíte to, tak Asa jezdil na motorkách, závodní okruzích, co se týče samozřejmě supersportu, každopádně, že má něco natrénováno, ví, jaké jsou závodní stopy a ví, co si může dovolit, ten cit v sobě má, takže pojďme se podívat, jestli ho dokáže přenést právě do našich závodů. Takže momentálně kvalifikační čas nevypadá zase tak špatně, tady Apex trefil krásně a na výjezdu úplně krásná plynulá rychlost, takže tady se asi velice povedl ten první sektor. Trefil tak identický čas, jako měl to první rychlé kolo, než ho pokazil. Pádně tady byl trošičku pomalejší na brzdách, to stálo možná lehce času, ale myslím si, že to dobře vytáhl na výjezdu. Pádně tamhle se zatáčka je velice zrádná, musíte tady mít dobré rozložení brzd, ale Asa to konečně už správně zvládl. My si můžeme povšimnout, že mu to ani moc nepozhráblo, skoro prakticky vůbec. Tak tady Asa uvidíme, jak bude brzdit, a je to na 50, takže v této zatáčce to se brzdí na 50. Značce, na 50 metrech. Tady už Asa projíždí do třetího sektoru, můžeme si povšimnout, že tento krásně trefil a teď i úžasně hitl Apex. To bude podle mě opravdu rychlé kolo, teď se tady dostáváme na předposlední rovinku, bude tady ta poslední zatáčka velice důležitá, brzdění za stovkou, trefil to tam, Apex lehce minul, ale to nevadí, protože tady bude mít aspoň vyšší maximální rychlost, vzhledem k tomu, že nemusel tolik zpomalit, takže uvidíme, kam se vyšvihne a je to krásné šesté místo s časem 1:28.949. Pojďme se podívat na dalšího jezdce, který je teďka na nepustopovém místě, je to Pepang 15, v prvním sektoru mezičas 1:28.790.
To jsou téměř 0,3 ztráty na nejrychlejší sektor, který drží jezdec aktuálně na pátém místě, Simon, 28,459. No. Tak Pepang teď bude dokončovat prostřední sektor, 38,603. To je zhruba 0,5 za nejrychlejším prostředním sektorem, který má na kontě VT, 38,190. Že Pepang to teďka nemá rozjeté vůbec špatně, ale vidíte, to je to tam hodně natěsno ve středu startovního pole. Tak co Pepang, poskočí dopředu? Ne, tak zůstává na 12. místě. My si povšimnou, že jezdci McLarenu už svůj boj vzdali. Mentálně už odešli z pedoku a čekají na Q2. Že borci z McLarenu si asi věří. Tak kdo ještě bude moct něco udělat s tím aktuálním pořadím, tak je Romeo. Pepang ten už to asi nezvládne. Ten už jede pomalu. Takže Romeo teď v prvním sektoru. Nejrychlejší čas nám vzal Adrian, který měl fialový prostřední sektor. Měl fialový i ten první, takže se mu velice povedlo toto kolo. Postoupuje tak na první příčku z druhé, odsouknul Boba na druhé místo. S rozdílem pouhé 0,5. Ach, Romo teď zachyboval. Na konci druhého sektoru ulomil si přední křídlo, takže bohužel do další části se nepodívá, teď tam za ním ještě, kdo pak to byl asi Litvinov Johnny. Jo, byl to Litvinov Johnny, který tam dostal přitáčivý smyk na výjezdu z té zatáčky, z té kombinace zatáček, jak si představoval ten okruh, tak si říkal, že to tam právě vynáší, takže ani Johnny už nic neudělá s tím výsledkem, takže Romeo Pepang, Knojby, Don Joe, Litvinov Johnny, to je nepostupující pětice do poslední části kvalifikace. No, myslím si, že velká škoda Johnnyho, myslím si, že tam měl dost šancí na to se umístit někam vejš, bohužel neposkládal to kolo tak, jak by si určitě představoval, ten prostřední sektor mu bohužel prostě nejde. A mohli jsme si povšimnout, že dost tam bojoval teda i s tím třetím sektorem. Myslím si, že co se týče sektorových časů, tak v první sektor se natrénoval dobře. Obávám se, že tady právě zasáhla taková ta nemilá věcička, co se týče time trialů, že nepovede se vám druhý sektor, tak to resetuju a projedu si ten první dobře, ale zase se mi nepovede ten druhý sektor a už to nedojedu toho kolo, resetuju. Takhle si vlastně natrénujete jenom první sektor a ten zbytek si nenatrénujete tak dobře, takže myslím si, že tady to Johnnyho trošičku vyškolilo, jestli takhle trénoval, a myslím si, že je to velká škoda, protože měl určitě na to se umístit někam výš. Jinak co určitě stojí za zmínku, tady psal Lildog do chatu, tak letos Romeo, pokud odjede ještě 11 závodů, tak už bude mít na kontě 200 startů, celkově tady na Time to Race, dnes je to tady 189. start. To je neuvěřitelný. Představ si to. Tak. Máme tady součet kvalifikace Q2, takže postupuje nám Adrian, Bobo, Vete, Tondis a Simon ukončuje tu první pětku. Asa se umístil na teda 6. místě, Tudlo na 7. Nose Gage má 8. místo, Mr. Kubais, taktéž na Ferrari jako má Asa na 9. místě a Gianni ukončuje postupovou desítku na 10. místě. Samozřejmě každopádně nepostupuje nám tedy Romeo, Pepang, Neubis a Don Joe, ještě tam byl teda Johnny. Každopádně uvidíme, že tady vlastně složení těch postupový desítky do Q3 je dosti podobné reálné sérii. Rozbíjí nám to tam trošku teda Alpin Simonce, takže vůbec nevadí, doufejme, že nám něco předvede a snad se i ukáže někdo nečekaný na pódiu, každopádně tady to vypadá na dosti velkou dominanci malého Adriana.
Takže uvidíme, co tento kluk dokáže. Jak vidíme, už tady všichni tak jezdí na motokárách. Jezdí teda na Logitechu G920, což není žádný dělo, ale tenhle kluk na tom dokáže vykouzlit zázraky, takže pojďme ho pomalu sledovat, myslím si, že tohle to bude velice zajímavý. Na chviličku jsem tam měl puštěný špatný titulek, omlouvám se, samozřejmě jedeme první závod 7. sezony Bahrain GP. Máme tady závěrečnou část kvalifikace. Souboj o pole position nám v tuto chvíli začíná pomaličku gradovat. Máme 12 minut. A na trať už vyjeli první jezdci Tondis, Adrián, Bobo a Áša. Dále Simon. Jako první tam, myslím, vyjel Bobo. Jano Red Bull, takže bude to Bobo. První na trati bude mít nejčistější vzduch, takže uvidíme, co nám tady představí s letošním Red Bullem. Každopádně určitě být jezdcema polníma, tak bych se bál se skupení Mr. Kubais a Asa, tak to je Švete a Gianni. Simon a samozřejmě Adrián a Nose Gage bych se tak též bál, protože tyto jezdci budou startovat společně s týmu, to týmoví spolupracovníci, takže budou jezdit v té první desítce, takže uvidíme, kdo tam na koho dokáže vyvinout jaký tlak. Samozřejmě tuto sezónu můžou mít své inženýry jezdci už docela standardizovaně, už jsme se jich ptali, pokud budou chtít, můžou mít, takže většina jezdců i má, že uvidíme, co tam dokážou za týmové strategie vymyslet. Rozhodně bych se tady bál Ferrari, Mercedesu a McLarenu. Co na to říkáš, co by? Myslíš si, že tam uvidíme nějakou týmovou režii? No tak určitě by si kluci měli domluvit v rámci týmu. Myslím, že by měla ta spolupráce, určitě mělo by k ní docházet. Kdyby si kluci navzájem tím způsobem pomoct, protože když to neudělá jeden tým, udělá to druhý, tak pak zase ten další tým, ježišmana, oni se tam pomáhají, no tak proč jsme to neudělali taky, jo? Takže je to jenom té domluvě, vidíme to v reálu samozřejmě, v minulých sezónách jsme tady u nás neviděli zrovna ty týmové režie v celém pořádku, ale myslím si, že letos už si kluci na to budou dát pozor, aby ty týmové režie byly opravdu jenom v rámci týmu, a ne jakoby takzvaně křížem. Takže pojďme sledovat Boba, který už má za sebou první sektor 28.419, to je hodně dobrý čas. Za ním nejrychlejší je potom Simon 28.470, VT 28.779, Áša 561. Kluci jsou tam zhruba ve třech, ve čtyřech desetinkách v tom prvním sektoru. Bobo teďka projel druhým sektorem 38.171, já si myslím, že to je taky hodně rychlý čas. Má před sebou poslední zatáčku najezd na cílovou rovinku. Podívejte se na to, využívá maximálním způsobem šířku tratě. Byl jenom maličký kousíček, aby byl už mimo trať. Kde se nám zastaví časomíra? 1.28.360. Takže kluci už teď je vidět, že zrychlili. A Áša 28.733. Máme tady Tondise, který poráží Boba. Staví se na prozatímní pole position. Chtěl jsem 1.28.356, takže 4 tisíciny. Držej tyto bývalý kolegy od tebe, tak to je neuvěřitelný souboj o pole position. Myslím si, že tady uvidíme ještě to dost, ale 4 tisíciny nás dělí od prvního a druhého místa. Tak já se tady podívám na porovnání kluků, tak Tondis byl ještě rychlejší. Ne, v první sektoru nebyl rychlejší, ale v druhém tam Bobovi nadělil nějakých 150 tisícin, takže tam byl rychlejší a ještě v posledním sektoru bylo o 10 tisícin, takže to, co ztratil v prvním sektoru, tak v tom druhém a třetím zase nabral. Takže pokud chce Bobo pomýšlet na pole position, tak bude muset se zlepšit v té prostřední části, takže tam nejspíš byla nějaká chybička u Boba. Myslím si, že ano, protože Bobo dokáže zajíždět i časy pod 1.28, co jsem viděl, takže
Myslím si, že 0,4, tam někde schovává, někde budou, otázkou je kde. Takže uvidíme, jestli to dokáže zužitkovat svůj potenciál, ale myslím si, že by to dokázal, protože minule jsem si všiml, to měl docela špatný průjezd tou poslední zatáčkou, ten se mu lehce nepovedl, takže myslím si, že to byly lehce, i ty 0,4 tam klidně mohl ztratit, protože 0,4, dámy a pánové, to je opravdu nic, to pouhým okem ani nedokážete zaznamenat. Normální reakce člověka by měla být nějakých 5-7, takže než mozek zpracuje informace, takže ty 4000 nejsou opravdu nic a kluci jezdí absolutní hranu, což teda musí se jim nechat a rozhodně pochválit. Každopádně Nosegage a Adrian z Mercedesu jsou hned za sebou, takže tady už můžeme vidět, že se tady plánuje možná nějaká ta týmová režie. Je teda rozděl Romludlo. Rumudlo, právě na ní teďka koukáme, takže čtvrté místo, to je borec, kterému je 37 let a považte, jezdí tady s borci, kterým je zase 10, 15, 16 let, takže závodí už 11 let a jeho ambice pro tuto sezónu je top 5, takže zatím tady v poslední části kvalifikace na Bahrain GP potvrzuje ty svoje ambice a optimálně, když trénuje, tak je to 200 kol před závodem. Už je slušná porce. Rozhodně, to já nemám celkově naježděno na Bahrajnu i s dnešním závodem, si myslím. Takže je to vidět, že se mu to zužitkovává. Každopádně myslím si, že jak se teď cítí právě Ludlo v 37 letech, tak se musel určitě cítit Kimi Raikkonen, když ve F1 přišel Max Verstappen, který mu v té době bylo 17. Takže myslím si, že pocity tam budou podobný. Každopádně doufejme, že uvidíme teda válku generací na trati. Myslím si, že by to mohlo být pěkný za závodění, vzhledem k tomu, že s těma časama, co teď můžeme vidět, tak Adrian startuje právě za Ludlem, takže myslím si, že by to bylo velice zajímavé. V podstatě s Romem to jsou dva nejstarší jezdci tady v proučka. Ne, pardon, mluvám se, Neuby, ježišmana, Neuby, promiň, Neuby tady teďka všechny trumfne, tomu je 47. Teda, ne. Tak. Tohle mi, hele, tohle to se mu asi moc líbit nebude, tenhle komentář. Ne, samozřejmě, máme tě rádi. Ale je to klidně možný, hele, třeba už je děda, veď, jako. No, to jo, to bych chtěl vědět, tohle informace, samozřejmě. To by se ale tohle nám do dotazníku nenapsal, jako. Je hrozný tady. Jo. Mě zajímalo, kolik bylo vůbec Korkimu, když jezdil za Begins ještě. No, taky nevím, to je, tak možná, že nás tady dneska sleduje, tak nevím, kdo nám mohl napsat do chatu. Kdyby Chorky sledoval, můžeš nám napsat, kdo teda, jestli ty držíš pořád stále za nejstaršího jezdce jízdu, náš Chorky dědeček. Jo, já si myslím, že jo, Chorky moje určitě přes 50. V tom případě by teda držel věkový rekord, takže 10 let versus 47. Tak sledujeme Veteho, který má první sektor 28815, zhruba 0,4 ztráta na nejrychlejšího. Vidíme, jak se mu to povede. Jeho kolega Gianni už taktéž za ním vyjel, takže uvidíme. Každopádně pojďme se podívat. Vete, ty tady trošičku zaváhal v té poslední zatáčce, netrefil Apex, každopádně myslím si, že by to nemuselo úplně vadit. A posouvá se na 7. místo. A rozděluje tak Simonce od Asi a Mr. Kubajze posouvá na 9. místo. Teď už sledujeme jeho stájeho kolegu, ten byl rychlejší o 0,1 v tom prvním sektoru. Teď dokončil druhý sektor 38209, tam byl pro změnu maličko pomalejší než VT, ale už ne o tolik, takže pořád na svého stájeho kolegu něco málo k dobru má, teď už nájezd na poslední nebo na cílovou rovinku. Já si myslím, že to bylo v pohodě, lépe projeté než u Veteho. Tak nakonec ne, Gianni nakonec zůstává 9. 28.903, tak to jsem se asi špatně díval na ten poslední sektor. Každopádně, ale chce mě tady mate Bajs, protože očekával jsem vyšší umístění, takže doufejme, že se ještě posune.
Myslím, že má na to určitě, zvlášť s monopostem Ferrari. Snad mu tam nedali hardy teď na tu kvalifikaci, doufejme. Dopádně už tady byly vtípky na to, že doufejme, že tady Ferrari nemá strategii Ferrari z reálné série, takže doufejme v to, že si vybrali nějakého samozřejmě lepšího stratéga a tým, samozřejmě týmového inženýra. Zajímalo by mě, jestli kluci mají společného inženýra, nebo každý si vzal jinýho, protože já třeba se svým týmovým kolegou jsme měli mít stejného, ale pak jsme se rozhodli každý pro jinýho. Kvůli toho, že prostě by ten jeden inženýr nemusel stíhat, což je samozřejmost. Každopádně, Kuba, že teď máme v Outlapu, tak tež ještě Simon se pokusí vylepšit svůj čas. Můžeme vidět, že Adrian se to pokusí urvat, protože rozhodně se nechce spokojit s tou pátou pozicí. A Romludlo taktéž a Pondis tam taktéž ještě vyjel. Snažit upotřit svůj čas. Pádně tak Adriana. Sledujeme teďka ještě Ašu, který má rozjeté rychlé kolo, opět poslední zatáčka, najezd na cílovou rovinku. Vylepší svůj čas, podle těch mezisektorových časů to tak vypadalo. Oh, je to tam, podívejte se na to, málem pokořil hranici 1.28, je to 1.28.039, takže Aša teď jednoznačně nejrychlejší a tyčil praporek teďka hodně vysoko, nebo tu laťku. Bobo už teďka rozjeté také rychlé kolo, nejrychlejší mezičas v prvním sektoru. Ne, neměl nejrychlejší Bobo, ale je těsně za Ašou v druhém sektoru, nebo v prostředním už maličku ztratil, musel by hodně zabrat v tom posledním sektoru a v poslední zatáčce. No tak podívejte se na to, Bobo 1.28.234, takže to je pořád první řada, ale druhé místo. Tohle to byl teda neuvěřitelný comeback od Asi. Viděl jsem, že ten kluk má v sobě hodně, ale takhle moc, tyjo, pane bože. uvidíme, co tedy dokáží ještě ostatní jezdci. Adrian momentálně tedy najíždí do poslední zatáčky, ten by nám ještě mohl s kartama trošičku zamíchat, ale uvidíme. Tondis také, promiň, že ti skáču do řeči, Tondis měl nejrychlejší první sektor, v druhém sektoru se zlepšil o 0,3, já myslím si, že Tondis teďka taky bude atakovat pole position, pojďme se podívat, to bude těsně. Je to druhé místo, 41 tisícin. Manny tady psal v chatu, že 4 tisíciny jsou 34 cm, takže když to vynásobíme 10, tak jsme někde na 3 metrech rozdílu v cíli, takže řekněme o délku vozu byl Aša rychlejší než Tondis. Bobo, ten už podle mě nemá rozjeté rychlé kolo, když se dívám na mezičasy, tak určitě tohleto kolo už vypouští. Podle mě už ani nemá dost benzínu. Takže myslím si, že první pole position letošní sezóny si připisuje FGE Aša. Určitě teda nečekal jsem takovouhle obrovskou rychlost. Typoval jsem, že to bude zhavý souboj mezi Tondisem a Bobem. Už tady na konci samozřejmě byl taktéž, každopádně Asa tam předvedl obrovskou houževnatost a ukázal se, že ten titul, že ty zvěsti o titulu nejsou vůbec mylný, že tam ta možnost je, takže myslím si, že Asa si zaslouží palec nahoru, každopádně můžeme si teda teď kouknout rychle ještě, jaký je teda pořadí, můžeme si teda povšimnout krásného Ferrari na prvním místě, Aston Martin s Tondisem na druhém, Bobo s Red Bullem na třetí, Simons s Alpinem na krásném čtvrtém místě, dva Mercedesy za sebou, Nostič a Adrian na pátém a šestém místě, tady určitě bude nějaká týmová režie, myslím si, že kluci se budou snažit probojovat spolu polem nahoru, takže uvidíme, jaká tam bude synchronizace, každopádně Ludlo na sedmém místě s Aston Martinem, Pete a Gianni 8. 9. místo, McLareny tam taktéž určitě bude něco týmového, a tady to zavírá Mr. Kubajs a Ferrari na 10. místě, takže bohužel tam Asovi moc pomoc nebude, ale snad se prokouše nahoru, protože jak už vím, tak Kubajsovi jdou starty, že uvidíme, třeba něco dokáže vykouzlit do té jedničky. Tak co se týče týmové spolupráce, tak s Kubajsem míří letos na titul konstruktérů. Takže a podle toho samozřejmě se i připravovali na tu letošní sezonu, takže s Kubajsem už byl dlouho domluvený na spolupráci dopředu. Takže
ale byly tam i nějaká samozřejmě dramata, co se týče složení těch týmů vůbec. Čekalo se, že Tondis pojede s Bobem a nakonec bylo všechno jinak. No rozhodně, ty dramata byly velký. Bobo dokonce uvažoval o odchodu ze série, což samozřejmě byla obrovská škoda. Nakonec se tady rozhodl zůstat s tím, že přestoupí aspoň tady do jiného týmu. Vybral si Red Bull, což si myslím, že teda byla dobrá volba. Každopádně myslím si, že právě Bobo s Tondisem, vzhledem k té lehké nevraživosti, co tam vznikla před sezónou, bude velká. Myslím si, že ta rivalita nám určitě ukáže něco neuvěřitelného s tím, že teď se tam teda připletl ještě Asa. Tak myslím si, že tenhle souboj bude velkolepý. Doufám, že všichni tři jezdci budou spolu bojovat do posledního závodu o ten titul. No a nevím, kolik kol tréninku bude muset ještě Bobo přidat, aby to manko začal nějak umazávat, protože ten rozdíl tam nebyl malý dneska při tom pole position. A to považte, že Bobo trénuje 200 až 400 kol. Neuvěřitelný roky to tam kluk dává. Každopádně, ale má na to i setup, takže myslím si, že v tom křesílku se sedí krásně, to jsem viděl, takže snad i na výšší, oběte určitě školu už, ale podle mě musí zbytečně. Tak jo, pojďme si představit startovní pole, vezmeme to odzadu. Litvinov Garby s Kubikelisem z 18. respektive ze 17. místa. Před nimi je Teter Devir a Litvinov Johnny na Williamsu. Před nimi další jezdec z Litvinov Gengu, Don Joe. Z 13. místa startuje Neuby a z 12. místa Tom Pepang. Z 11. místa NR Romeo, před ním Mr. Kubais. V 9. místě na McLarenu Gianni a před ním Tomiho kolega Vete. Aston Martinu ze 7. místa Rom Ludlo, z 6. místa Adrian, z 5. místa Downstage. Druhá řada, to je Simon a ETR Bobo. Zdravíme všechny Matouškovic, kteří sedí u televizních obrazovek a drží palce svému borci. A z první řady bude startovat Tondis a opposition FGE Asha. Tak, to byl krásný grid, myslím si, že start bude velice zajímavý. A co si tak pamatuju, tak Asa z pole position ještě nestartoval, takže rozhodně si myslím, že teď mu trošičku tluče srdce, má lehký stres. Každopádně doufejme, že ho to nezastaví, protože tenhle kluk je sebejistý. Takže co se týče toho závodění, tak si v něm věří a doufejme, že žádný stres se tedy nepodepíše u žádného z jezdců právě na jízdě, protože víme, co to dokáže s člověkem udělat, takový stres. Padně Asa teď úplně nezahřel své pneumatiky podle mě řádně, co se týče dojíždění, ale uvidíme, kdyby Tondis mohl mít lepší, menší výhodu. Padně pojďme tedy počkat, jestli nám, kde nám dojíždí. Gerby nám ještě dojíždí na start, takže diskvalifikované z session se tam někdo srazili, takže nemají zahřáté pneumatiky, což je podle mě škoda. Každopádně pojďme se podívat na start. Tak. Sledujeme tedy. Doufám, že se ta kamera přepne, protože teď tady sleduju na pole position poskakujícího se Ašu. Tam vidíme teďka červená světla. Právě teď zhasli, závod byl odstartován. Aša se odpíchnul skvěle, ale z třetího místa tam Bobo také vystartoval dobře. Naopak Tondis zaspal, podívejte se, už se propadl o dvě místa, takže dopředu šel i Simon. Neuby, neskutečný start, 7 míst, no tak to nevím, co tam teďka Neuby provedl, nevím, jestli tam nebyl nahoru nějaký jump start, ale každopádně první závod kategorie Pro byl odstartován úspěšně na trati, zatím je to všechno v pořádku, bez kolizí. A podívejte se na to, Bobo už tam útočí na Ašu, ale ten se nenechá samozřejmě, teď se nacházíme v části okruhu, kde se nedá moc přelížet, takže tady se ukáže, kdo má ty tvrdé lokty, ale Bobo si říkal samozřejmě, v prvním kole se závod nevyhrává, to platí samozřejmě vždycky.
Takže Aša, Bobo, Tondy, Simon, Adrián, Nojby, Mr. Kubajs, Romudlo, Vete na stage, to je prvních 10 v prvním kole dnešního závodu 7. sezony, která se jede na okruhu Bahrajn. Vzadu byly problémy, Jan tam byl v hodinách a bohužel ztratil drahocenný čas a propadl se nám až na 18. místo. Tady doplnil menší informace, každopádně teď tady závod je samozřejmě velice blízký u sebe a vypadá to, že Tondis nestíhá na tempo Boba a asi, každopádně Bobo teď vypadá, že se bude asi držet a zkusí ho předjet možná na konci té teorevinky, pokud se mu podaří výjezd. Vypadá, že Asa měl možná trošičku rychlejší, každopádně Bobo měl taktéž velice kvalitní výjezd a uvidíme, co udělá tady s Lipstream. V tomto ročníku by neměl být úplně nejlepší možností pro předjíždění. Každopádně Bobo tam tady naznačil útok, ukazuje se Asovi v zrcátkách, že tam je, ať si dává na něho bacha. Každopádně Asa se nenechal vyprovokovat a drží tu svoji rychlou lineu. Každopádně Bobo teď nám tady najíždí, vypadá to, že má větší maximální rychlost, každopádně vyjel brzo z toho slipstreamu, každopádně pouští to tam na brzdy, ale Asa má vnější stopu, která je rychlejší a Bobovi to tady ustřelilo, bohužel se nám tedy tím pádem propadá zpátky za Ašu a vzdal ten souboj lehce tím. Takže tady Bobo si dal trošičku moc velké sousto a byl tam rychlejc na plynu. Už se samozřejmě podepsalo na té výkonnosti, každopádně uvidíme tady, co se stane až po třetím kole. Myslím si, že teď kluci až do toho třetího kola pojedou krásně za sebou. Nevypadá to, že by Bobo chtěl nějak riskovat. A jak by řekl Šivajzele, formule se mi tam trošičku zašmíkala. Takže Bobo tam musel samozřejmě okamžitě korigovat, aby zůstal na trati. Samozřejmě tohle toho využívá pomaličku, ale zcela jistě Tondis, který se začíná dotahovat na tu dvojici, která to vypadala, že si pojede svůj vlastní závod, ale samozřejmě ty předjížděcí manévry to vám samozřejmě ubírá na rychlosti. Takže Tondis, uvidíme, jestli se dokáže vydržet. Za chviličku nám určitě i komisaři povolí DRS-ko, takže budeme určitě svědky více pokusů o předjetí. Tondis tam teď zajel nejrychlejší čas, takže ten kluk je vidět, že má rychlost. Že tam se asi i ukáže v tom souboji. Každopádně teď Asa tady lehce chyboval. Málem toho Bobo využila. Teď tady můžeme vidět krásnou maximální rychlost Boba, která se zvedá, ale teď asi má i zaplou baterku, každopádně nevypadá to, že by to tam mohl poslat, ale pouští to tam dát znovu. Asa si ale znova drží svoji trať a vypadá to, že teď je to kolo na kolo, byl tam i malý kontakt, dva kontakty a Bobo je teď na vnitřku a o můj bože, takže kluci do sebe vrazili, Bobo je v hodinách, Asa to ustál, ale Bobo se propadá polem, málem tam nastrčil do Neubiho a to je neuvěřitelná škoda pro Boba, každopádně vypadá to na chybu jezdce FD Asa, který ho tam až moc zavřel. Uvidíme na opakovaný záběr nějak po závodě, jestli třeba Bobo nedá i protest. Každopádně byl to opravdu kolo na kolo, kluci tam do sebe dvakrát šťoukli a na potřetí už to nevyšlo. Takže Bobo zůstal v hodinách a bohužel se propadl až na 13. místo. Tak já jsem měl v tu chvíli přepnutou boční kameru přímo z pohledu od Boba, takže byl to takový ten pohled, jako kdyby se v audio otočili úplně doleva. Takže nebyl tak vypovídající, spíš hodně zkreslující toho posliče toho dojmu, jestli tam Aša nechal nějaké místo nebo ne, nebo jestli naopak Bobo tam nebyl vyjetý moc doleva, že netrefil třeba Apex. To jsme bohužel z toho záběru neviděli, takže uvidíme, jestli se nám nepodaří získat třeba nějaké záběry do replaye. Já se tady zkusím podívat mezi tím v rychlosti na Twitch na Boba, jestli tam něco nenajdu. Koukáme tady na Asu, na kterýho za chviličku zaútočí TTR Tondis, protože vypadá to, že ten kluk se přibližuje Asovi každým kolem a Asa se dostává pod lehký tlak, zejména v tom prvním sektoru a Tondisovi tady docela jde ten druhý sektor, každopádně teď ho trefil krásně i Asa, co se týče Apexu. Samozřejmě Tondis se snaží za sebe vymáčknout maximum a trošku se snaží vyškolit Asu pomocí Asových špinavých gum, které vlastně nabral pomocí teda toho kontaktu s Bobem, protože musel právě vjet do únikové zóny a tím si nabral nějaký ten prach, který v Bahrajnu je prachu opravdu hodně. Samozřejmě
vlastně takový polobkoušti, takže písku se tady nemusíme vůbec bát, ten je všude. Každopádně Tondis se teď Asovi moc teda nepřibližuje, spíš se mu vzdálil, takže Asovi spíš jdou poslední dva sektory, když to Tondisovi jde první zejména, takže uvidíme, co teď vymyslí na té DRS rovince, protože teď ztrácí na Asu 5 desetin, který jdou stáhnout pomocí DRSka docela snadno, takže uvidíme, Asa nemá DRS, Tondis otevírá svůj zadní přítlačný spoiler a uvidíme, jak to dopadne, takže Tondis se nám přibližuje neuvěřitelnou rychlostí, teď už je na 4 desetinách, ale nevypadá to, že by to mohl stihnout. A Asa samozřejmě nevěl ani ze své stopy, protože Tondis se mu neukázal, každopádně Asa trošičku probrzdil. A Tondis teď se toho snaží využít, má tady krásný průjezd první šikanou a otevírá znovu svůj zadní přítlačný spoiler a je to na 2 desetiny. Každopádně nevypadá to, že by se Asovi dostal byt jen do zrcátek, každopádně má lepší přilnavost v zatáčkách, mohli jsme si vidět, že Ferrari neskutečně letí na těch rovinkách, ale Aston Martin využívá svůj potenciál právě v těchto úžasných zatáčkách, zejména v druhém a prvním sektoru, že uvidíme, co se Tondisovi podaří vymyslet tady při nájezdu do konce druhého sektoru. Vypadá to, že je velice rychlý, takže uvidíme, bohužel ty tady trošičku pokazil zatáčku, ale uvidíme, jestli Asa bude v pořádku na plynu a vypadá to, že Tondis trošku zavál, každopádně teď má zadní přítlačný spoiler otevřený, ale nic to s ním nedělá. Bohužel se Asovi vůbec nepřihlížuje, takže vypadá to, jako kdyby Ferrari nasadil turbotryskový motor jako v reálné sezóně, protože toto je neuvěřitelné, čemu se dokáže Asa z Ferrari právě udržet a odolávat. Takže doufejme, že pokusí se vymyslet ještě něco Tondis, protože opravdu ty souboje kolo na kolo umí kluci oba dva skvěle. A doufejme, že Asa se trošičku poučil z toho kontaktu s Bobem. Každopádně teď oba dva borci najíždí na cílovou rovinku a bude to vypadat, že Tondis se zkusí připravit na předjetí a vidíme, že slipstream s DRSkem nádherně fungují a teď je to vedle kolo na kolo a máme tady Tondise, který se teď uchází o vedení v závodě a bude to tam pouštět na brzdy a Asa se nechce vzdávat, ale Tondis je před ním, takže uvidíme, jaké to bude do vracečky a Tondis zavírá Asu a vypadá to, že se udržel, ano, je na prvním místě, takže Asa ztratil svoji první pozici, ale teď se tam Tondisovi bude snažit vrátit, bohužel se mu jenom pokusil ukázat do zpětných zrcátek, ale nevyšlo mu to, že Tondis se dostává na první místo, ale uvidíme, jestli se mu to tam Asa nepokusí vrátit na rovince, protože má obrovskou rychlost. Tak to jsou neuvěřitelné souboje, já jsem tady našel tu situaci, která tady byla, zkusíme si to pustit. Takže tady to máme teďka, kluci si tam se tam oťukávali v těchto místech a teď to přijde, dámy a pánové. Kontakt, další kontakt, já si myslím, že Bobo tady jel u stopu optimálně a Asa to bohužel asi neustál, že ty ťukance tam spíš byly z jeho strany. Nevím, jaký na to máte názor vy, samozřejmě my nejsme rozhodčími, jde jenom tady pod pozor, co se to tady děje, Asa chyboval. No tak to je neuvěřitelné, tak teď Asa má nějaké poškození, ne, poškození tam není žádné, tam nejspíš byla nějaká jezdecká chyba na výjezdu na tu předposlední rovinku, takže Asa se propadl na 9. místo, Bobo ten je na 12. místě. To je neuvěřitelné, byla tam asi nějaká opravdu obrovská chyba, protože propadal se z začátku a i na konci ztrácel velikou rychlost, každopádně teď tady vidíme maximální rychlost Ferrari, vypadá to, že Asa má setup naštelovaný právě na tohle sto, ale trošičku tam strknul do Vettelho, který se no má... No tak teď si znal 2 místa hnedka v první zatáčce, no i běho Vettelho tam pokořil a je už teďka na 7. místě, takže Asa se s tím, jak si říká, nemaže teďka. Když to tam poslal dost slušně, každopádně Vettelho tam trošičku zakymácel, Vettel to naštěstí ustál, takže tam asi nebude ani žádný protest, ale Asa by si měl dávat trošičku pozor na ty kontakty, samozřejmě, ale kontakty se občas prostě ve Formule 1 nevyhnou, je to občas i racing incident, kluci se tam nepohodnou, takže to nemusí být úplně chyba Asy. Myslím si, že Vettel tam to tam úplně nečekal, že to tam Asa takhle pošle. Takže se tam najížel, každopádně Asovi to jede neuvěřitelně i na těch 7,5 starých médiumkách. Myslím si, že ty kola už tak, že dostávají zabrat, každopádně
teďka jsem si odzkoušel, že i softy dokáží vydržet až 9 kol, takže uvidíme, co tady kluci dokážou s pneumatikama vymyslet. Každopádně teď tady vepředu spíš máme takový krásný trojvláček Kubajze, Romudla a Navzgejdže, který se drží u sebe do pár desetinek, ale vypadá to, že Kubajs teď měl nejlepší výjezd a nepokusí se nikdo nikoho předjet, ale teď to trošičku vypadá, že to tam zkusí dát na nás ten Martin, nakonec to tam nedal, už je velká škoda, ale bohužel sám tady tváří pomalu DRS vláčky, který letošními monoposty nejde se jim vyhnout. Tak Vettel nám teďka zamířil do boxu, ten tam měl nějakou bůračku. Je to první jezdec, který vzal k svým mechanikům dnes. A nasadil tvrdé pneumatiky, takže se s největší pravděpodobností pokusí na téhle sadě dojet. Vidíme, jak mu to půjde. Takže opravdu má ještě nálož 21 kol, už na hardy. Mohli by to pobrat, ale bojím se, že ke konci bude stát obrovské. Teď, když se tady podíváme znovu na ten trojvláček, konkrétně na Mouzgejče, který teď byl 2/10 od Romudla, tak si myslím, že za chvíli by se tam mohl vytvořit nějaký útok, pokud se tady klukům podaří krásně čistě projet do té předposlední rovinky, a vypadá to tak. Kluci si krásně všichni společně najeli právě na tu rovinku a mohlo by to znamenat nějaký ten overtake, že uvidíme, jak to dopadne na konci hlavní a cílové rovinky. Tady si můžeme povšimnout, že kluci najíždí spolu, každopádně jenom stage se trošičku oddálil ten dvou klukům před sebou, každopádně Romludlo teď naznačuje souboj, ukazuje se tam Kubajzovi do zrcátek, ale Kubajz si to nedělá naštěstí moc horkou hlavu, najel si tam lehce defenzivní stopu, ale opravdu jen lehce, takže to vypadá, že to bez problémů ustál, každopádně Romludlo se teď opravdu v plné parádě ukazuje do zrcátek právě tady Kubajzovi a je celou dobu tam měl trošičku a tak vnější stopu, což si myslím, že mu trošičku bralo čas vzhledem k tomu, že neměl ten slipstreamek, který mu tam rozrážel právě Kubajs. Jak si můžeme povšimnout, tak Kubajs už je na čtvrtém místě, ten kluk se nehorázně vyšoupl, že jak jsme avizovali, Ferrari nastavilo tyho nějakou obrovskou pohonnou jednotku, mezi tím se Assa přibližuje zezadu právě této bojující dvojici, takže Assa nasadil opravdu nehorázné tempo a probíjí se polem jako nůž máslem. Každopádně teď si pojďme pohlídat tedy Ludla, který se zase a zase ukazuje právě jezdci Ferrari. Ale ne a ne to tam padnout, to DRS-ko v Bahrajnu moc nefunguje, takže uvidíme, jak jim to právě na konci si hlavní rovinky vyjde. Tady Kubajs vyloženě neudělá hrubou chybu, tak by ten bylo závod se mohl promítnout i do více kol. Vypadá, že měl trošičku lepší výjezd Romudlo. Momentálně si najíždí tedy s Kubajzem na cílovou rovinku a uvidíme, jestli to tam dokáže poslat. A Kubajs tady zahajuje obrovskou defenzivní stopu. Můžeme si povšimnout, že Romudlo se snaží vybrat slipstream a přibližuje se mu, ale bohužel to nestihl. Stáhl tam opravdu hodně na Kubajze právě na té rovince, protože tam ale naopak zase v poslední zatáčce dosti ztratil. Ale teď si můžeme povšimnout, že zase tady máme ten DRS vláček, ten slipstream vláček, který tady se Kubaj snaží rozrážet tím, jak vybočuje právě mimo ideální stopu. Jak si můžeme povšimnout, to samozřejmě jestli můžou dělat, samozřejmě, ale by pak už nebylo úplně OK a v pořádku, kdyby kličkovali právě na rovince, ale naštěstí se to tady nestalo. Kubaj si jenom vybočil z ideální stopy, což samozřejmě je maximálně povoleno a není to v rozporu s pravidly. Každopádně teď tady Kubaj měl slabší prostřední sektor a vypadá to, že by se Ludlo mohl dostat před Kubajze právě na této rovince, ale teď tady Kubajs zase měl o trošičku lepší výjezd, takže to úplně nevidím. Bohužel tento souboj není bližší, každopádně vypadá to, že Kubajs se už dostává pod obrovský tlak. Na prvním místě nám po 10 kolech krouží Tondis, kterému vlastně vedení závodu spadlo, tak říkajíc, doklíná po tom lehce pokaženém startu. Druhý je Adrian, třetí je Simon, čtvrtý teď právě sledujeme jedoucího Kubajze a za ním neustále
atakující Rom Ludlo. A Aša teď maličko ztratil, protože Rom Ludlo se vyvedl ze slipstreamu a útočí teď na Kubajze a dostává se před něj na čtvrté místo. Rom Ludlo tedy pátý a pozor, teďka tam zachyboval maličko a Aša musel si... tak pozor! Tak tady si myslím, že Aša to přehnal u přemíru, měl si počkat na tu rovinku, šel tam hodně natěsno, narazil kontakt, byl tam kontakt mezi jezdci. Aša tam nabral podle mě zezadu Rom Ludla a kluci se oba dva okamžitě propadli na 10. respektive 11. místo. Bo jak jsi to viděl ty, Jirko? Ano, kluci tam bohužel do sebe strčili lehce a tím se právě roztočili, vypadalo to tam, že Ludlo neměl úplně nejsilnější start, Aša nečekal, že by mohl jakoby tak trošku pomalejší a bohužel přehnal to na plynu a vzal tam sebou Ludlo, tam vypadá to, že se roztočili tak nějak společně, z mého pohledu se tam Ludlo roztočil trošičku první, ale mohlo to být právě z toho důvodu, že Aša mě lehce ťuknul, každopádně vypadá to, že Aša možná bude muset v dobu... Tak jde mi přední Ludla, uvidíme, jak se bude cítit právě s fyzickými vlastnostmi jeho vozu. Každopádně Aša utrpěl taktéž i poškození podlahy. Těší se to celé na zvedne to nesmílo obrovské kruvání, které bohužel zabraňuje právě zisku titulu a teď Aša nám tady lehce musel probrzdit do boxu a je v boxech naštěstí, ale stihl zabrzdit. No a pojďme se podívat z replaye na tu situaci, ke které tam došlo. To z pohledu Rom Ludla. Takže tady výjíždí a teďka přišel ten ťukanec od Aši. No tam jsme viděli, jak okamžitě musel kontrovat Rom Ludlo. Tady Aša, bohužel tedy se tím připravil o možnost na zisk pody a myslím si, že teď pokud nepřijde safety car, to Aša bude mít opravdu těžké, jak to měl dobře rozjeté, tak teď si to obrovsky pokazil a je to obrovská škoda, neboť Kubajs je týmový kolega, který startoval za ním o 10 pozic na krásném třetím místě, takže ještě ale uvidíme, může se všechno stát, můžeme mít safety car, Aša může dostat raketový motor, takže uvidíme, jak se mu pojede, každopádně už to moc nevidím, protože má i poškozenou podlahu, to se bohužel v boxech opravit nedá. No v podstatě na dvakrát rozjetý závod, nejdříve ten kontakt s Bobem, pak to dohánění, tuším, že nějak z 10. místa, nebo z 9. se tam prokousával dopředu, potom tady podle mě celkem takový zbytečný kontakt. Tondis z prvního místa zajel teď do boxu, teď už z nich tedy vyjíždí, v boxech je také Simon, na stage Pepang, takže na první místo se dostává dvojice, stájová dvojice, Mr. Kubajs a Romeo. Pardon, omlouvám se, Mr. Kubajs není, stájový kolega s Romem, to jsem se přeřekl, samozřejmě Mr. Kubajs je s Ašou, Romeo jezdí s Hrubákem, ale ten dneska nejede. No, takže pojďme si tady pročíst, jak to teď máme po tom, co zajeli do boxu. Takže Kubajs tady vede na prvním místě, ale ještě nebyl v boxech, za ním je tady Romeo. Tondis je tam na třetím prozatímním místě, samozřejmě ten už v boxech byl, každopádně Simon s čtvrtém, Adrian na pátém a TTR Devir na šestém. Myslím si, že tahle dvojička, tady je to velice zajímavé, co se týče obsazení a vypadá to, že Adrian tam bude mít co dělat s Devirem, pokud se mu Devir bude schopný přiblížit, protože je tam sevření dvou Alpinů a pokud tam bude nějaká týmová režie, tak by se Simon mohl pokusit Adriana co nejvíc zpomalit a tím pádem dát Devirovi příležitost pro předjetí a získání tím pozice, že uvidíme, jestli tam nějaká ta týmová režie bude, nebo prostě Adrian bude až moc rychlý na tuto dvojici. Každopádně vypadá to, že Adrian teď raketově letí na těch hardech, takže uvidíme, jak se mu pojede. Každopádně Aša už jede taky na hardech, takže dokončí
stint a závod na těchto pneumatikách, takže už do boxu nepojede. Takže uvidíme, jestli se o to dokáže vyšvihnout nějak výš, bohužel teď ale bude mít pomalu menší rychlost. A vypadá to, že tedy žádný kandidáti oba na dnešního vítězství bohužel jsou vyřazeni, Bobo i Asa, právě z důvodu již zmíněných kolizích. A co si ty sebe myslíš? Já se obávám, že Asa, jak je teď poprvé právě v tomhle tom potenciální boj o titul, tak tlak na něj je obrovský. Myslím si, že sám to asi nečekal, takovej tlak, a bohužel ho asi teď úplně nedokáže udržet a bude potřebovat ještě pár závodů, podle mého. Co si o tom myslíš? No já si myslím, že asi ten první závod zkrátka chtěl se ukázat, chtěl se předvést před kamerami, před diváky, tak tlačil až moc na pilu, což se mu vymstilo. Závod samozřejmě ještě není u konce, jsme zhruba v polovině, takže až ještě se může klidně dostat dopředu, tak jako chyboval on, můžou chybovat i jiní jezdci, takže zatím je teďka bez bodů, ale já si myslím, že ještě klidně na nějaké šesté nebo i páté místo by se mohl klidně dneska ještě propracovat. Doufejme v to, doufejme, že tady uvidíme tady nějakou ještě zajímavou akcičku v podání jezdců Ferrari. Doufejme, že to nebude strategické tahy od Ferrari, jako máme v realitě. Vypadá to, že zatím si Ferrari strategicky vede dneska dobře, tak snad to nepokazí. Každopádně pojďme se podívat na Nostage, který tady na 10. místě se přibližuje pomaličku Pepangovi a má na něj rozestup jenom pouhých 5 desetinek, takže uvidíme, jestli tam bude nějaký útok, jestli se mu dokáže ještě víc přiblížit, nebo tak nevypadá. Každopádně vypadá to, že na brzdách šel o dost později a přiblížil se jestli Hásu. Každopádně ten teď měl trošičku lepší výjezd z první a druhé zatáčky, takže uvidíme, jak se tady bude klukům dařit. Tady je obrovský rozhodující právě ten prostřední sektor, kde se dokážete přiblížit jestli opravdu rychle. Tady zvedu nám tam vykukuje růžkama i Áša, už tedy s chladnou hlavou, trošku ho to doufám probralo a teď by mohl trošku s klidem se podírat tím kolem. Každopádně chybodoval nám tady mistr Kubajs prostředním sektoru a je tady v hodinách a propadá se až na 12. místo. Tak toto je neuvěřitelná škoda pro celou stáj Ferrari dneska. Kubajs na 12. místě, bohužel chyba ho stála obrovské množství pozice. Pan teď tady svádí úžasný souboj s Nostagem na 8. a 9. místě a vypadalo to tam, že kluci si nedají vůbec žádný prostor, ale naštěstí tam jsou čisté závody, takže momentálně se teď pojďme podívat, jak to bude vypadat při nájezdu právě na cílovou rovinku, ale myslím si, že by to mohlo vypadat zajímavě, protože tento kluci to vypadá, že jezdou opravdu čistě a Pepang tady teď měl lepší výjezd, každopádně Nostage se teď dostal právě před Pepanga, tak to vypadá, že Nostage už nebude mít šanci ho tam vrátit, každopádně teď Pepang se snaží sebrat DRS-ko a slipstream jezdci Mercedesu a posílá to tam na brzdy. A Nostage chybovala, trošku pardon si tam nejel spadnou stopu a Pepang se dostává před jezdce Mercedesu na krásné 8. místo a vrací mu to tam je Áša, který jede kupředu a toto je neuvěřitelný souboj a Áša se dostal ten Mercedes Nostage, který se propadá z 8. na 10. místo, tak toto je neuvěřitelný souboj a závod, který tady předvádí jezdci Haasu a Ferrari, neuvěřitelně čistý a krásný souboj, tak toto bylo úžasné a myslím si, že krásná podívaná v podání je su Ferrari Asu. No já si myslím, že Áša vůbec neubral z té, jak to říct, nějak kulantně, z té agresivity, která tam byla vlastně i na začátku po těch dvou chybách, tak teďka podle mě zase v tom velice podobném místě zase nechtěl prostě ubrat, nechtěl tam být, nechtěl tam dát víc prostoru a možná, že tam i trošičku byl nějaký kontakt, zdálo se mi, že tam kluci tak do sebe možná tak dvakrát ťuknuli. Každopádně Áša prostě se tam vyvezl za Pepangem a dostali se vlastně oba dva před Nostage. No,
obrovský krásný závod. Každopádně tady Asa vypadá, že ještě zaútočí na Pekpanga toto kolo. Teď se mu obrovsky přiblížil. Mezi tím ten Terbovo zajel nejrychlejší kolo závodu 1.31.834. Takže uvidíme, jestli se to Ašovi teď podaří na této rovince a obrovskou rychlostí se přiblížil jestli Asu a vypadá to, že teď zahájí svou overtake a posílá to tam do první zatáčka a docela s velkou grácí se dostává před Pekpanga, který teď chybuje a je v hodinách. Pepak z 10. místa chybuje a obrovské se propadá polem až na 12. místo, tak obrovská škoda pro pilota Haasu, který měl šanci se dostat na body, ještě uvidíme v průběhu, každopádně málem tam sejmul mistr Kubajze, naštěstí se tam kluci dohodli a nedopadlo to nejhorším možným scénářem, ale Asovi se teď krásně před sebou vytvořil čistý vzduch a může se přibližovat druhému jezdci Haasu, neubímu, takže toto byl neuvěřitelný závod, ale Pepak bohužel propadá se na 12. místo vlastní chybou. No a my si teďka pojďme podívat ještě zpětně na tu chybu, kterou tam předvedl mistr Kubajs, kterou jsme na obrazovkách neviděli. A tady už vidíme, jak už dostává smyk mistr Kubajs a tady se pak následně propadl o několik pozic dozadu. Aktuálně ho máme tedy na 11. místě. Jo. Tady dostal info, že když se hlídají ty replay, tak trošičku buguje zvuk, takže asi by to pak do příštího streamu mohlo nějak ještě vyřešit, aby se nebugoval zvuk. Dobře, podíváme se určitě na to, samozřejmě. Ten zvuk tam samozřejmě je zkreslený, protože já to tady pouštím vlastně z webu, takže je možné, že ten ještě zpomaleně to spouštím, takže je možný, že tam dochází k nějakým zásekům, takže musíme se to do dalšího streamu samozřejmě poladit. Nicméně Simon na 4. místě, těsně za Adrianem, rozdíl 0,5 vteřinky. Takže možná, že tady dojde k nějakému předjetí. Každopádně na prvním místě NR Romeo, druhý Tondis. Pojďme se podívat, Romeo samozřejmě teda ještě nebyl v boxech ještě nebyl také Devir, takže tyto dva jistí se ještě startovním polem propadnou, takže de facto Tondis můžeme brát, že je na prvním místě. Za ním tedy Adrián, Simon. Pozor, máme tady safety car. Tak co se nám to tady stalo? Gerby je out. Gerby tam někde bohužel vypadl. Nevíme, co se stalo, kde. Asi maršálové odpěděli a odvedli čisto ty ztratě. Každopádně tady zase bych dal menší review, tak Počůsko si chválí replaye. Děkuju. Děkuju, že všechno je v pořádku. Romeovi ano, hraje do karet, takže uvidíme, kdo všechno půjde do boxu a celá ta naše první čtveřice zamířila do boxu, takže vypadá to, že tento kluk mu opravdu hraje do karet Romeovi úplně neskutečně, takže myslím, že... Pojďme se podívat, já tady mám ten další replay. Co se tam stalo Gerbimu? Kde Romeo trošičku kuknul do sebe. Tak tady už je něco špatného, přetáčivý smyk a velká rána, tak tadyhle s tím Gerby už nic nemohl dělat, takže tady jsme mohli vidět to, co se stalo Gerbimu. Tady opravdu, pokud tam jede na plný plyn, tak je velké riziko toho, že se vám to tak strhne a pošlete to do zdi. Bohužel se to stává, Gerby si snad to příště zapamatuje, že do téhle zatáčky rozhodně na plný plyn ne. A rozhodně ne s Apexem, že tady opravdu opatrně v téhle zatáčce i pro všechny jezdce, pokud nějaký jezdec poslouchá, tak samozřejmě na konci druhého sektoru ty rychlé zatáčky, tam si dávajte obrovský pozor, klouže to tam. Jak kdyby tam byl olej, naštěstí tam není. Páně Romeo teď na čerstvých pneumatikách v první pozice, tak toto je neuvěřitelný zvrat celého závodu, ale Tondis nachystaný na Aston Martinu, hned za ním tam to čouhá Adrián, jak víme, ale taky též má dobré restarty, je tam na třetím místě a Simon s Bobem, 4., 5. místo. Asa si myslím, že přezul na softy, takže to mu taktéž krásně zahrálo do karet a
Kubaj si myslím, že si tež brousí zuby, takže uvidíme, kdo bude na těch softech a obecně v pneumatikách nejrychlejší. Vypadá to, detaily o pneumatikách. Já je tam mám teďka zapnuté, takže Romeo je na mediumkách, stejně tak i Adrian a Now Stage. Zbytek startovního pole ještě kromě Veteho a Litvinov Donjova, kdy jsou na hardech, tak zbytek startovního pole a měkké pneumatiky. A tady je vidět, že Romeo nějak úplně nesoucítí s těma softama a samozřejmě hodil si tam mediumka, což si myslím, že je možná i lepší, protože můžeme si povšimnout. Adrian zamířil ještě k tomu dodatečně do boxu. Obrovská škoda tedy, že se propadá polem, že to nestihl dřív, protože měl staré médiumka, každopádně No Stage zůstává na trati, ne. Taky zamířil do boxu. Pneumatiky Mercedes bohužel úplně nevychytal, že se propadnou až na samotný chvost pole. Ne, ještě tam někdo za nima je, to je jejich štěstí. Každopádně vypadá to, že závěr bude zajímavý. Myslím si, že Romeo má obrovskou šanci na výhru. Nebo 10 kol na softy je opravdu, ale opravdu velká nálož. Já jsem s tím osobním závodu měl problém, už po 8. kole ty softy odcházely a nehorázně klouzaly, zejména v druhém sektoru, takže obávám se, že uvidíme ještě nějaké chybky, pokud nevyjede další safety car, co si myslím, že už se nestane. Takže uvidíme, jak to pojede, ale ke konci závodu to Romeovi pojede samozřejmě tady asi nejvíc, co se týče rychlostního tempa na kolo, takže myslím, že to bude velice, velice zajímavé. Téměř celé startovní pole se nám sjelo, do, řekněme do 13. místa, ztrácí tam ještě Now Stage, Bikely z Gianni a Litvinov Donjo, který teď zamířil ke svým mechanikům pro softy. Tak tady ještě dostáváme info od Adrianovýho inženýra taťky. Trošku si zanadával a bohužel, když zajeli do boxu, tak jim dali metky, ale se 60% najeto. Takže... No to ne, že bych se posmíval teďka, ale docela mě to překvapuje teda, čeho všeho jsou mechanici, anebo hra schopná. No rozhodně obrovská škoda podle mě, tedy každopádně už má ty správné pneumatiky, ale mechanici Mercedesu neprohodil se s mechanikama Ferrari pro dnešek, protože trošku tam vlubnou, každopádně doufejme, že Adrian se s tím nějak popere, je to rychlej kluk, takže rozhodně tam bude mít nějakou šanci, minimálně si myslím, že předjede Veteho, který je právě na 12 těch ostatních hardech před ním, nevidím důvod, proč Vete nezastavil. Myslím si, že to je obrovská škoda, každopádně Vete teď to zastavuje na trati, co se tam děje. To vypadá nějaké problémy, protože teď pan Kupé odjel Vetemu. Že to tam bylo. Vypadá to... Nevím. Vypadá to zvláštně. Tady kluci domlouvají meetingy v chatu. Ale uvidíme, myslím si, že safety car zajede v tomto kole. Doufejme. Za mě 75% šance na výhru kondise. Píše. Jo, já už myslím, že vypíšeš nějaký kurzy, tak to tady píše AC SS Coacha. Zajímavý ty. A co na Fidži? Teď už tohle sezónu bohužel Jeffa nemáme, jsme přišli od Jeffa teda, což já teda se modlím Bohu a děkuju za to, protože jsem toho týpka upřímně bytostně nesnášel, ale někdo ho tady měl rád. Takže bylo škodu pár lidí, tedy Jeff zmizel, ale já jsem docela rád, že už si odešel do důchodku, pan Jeff. Silovně nám tady jezdci zahřívají gumy, můžeme si povšimnout, že Bobo je na krásném 4. místě, takže se vrátil do hry. Ale Asta tam číhá taktéž ze 7. místa, takže uvidíme, snad se nám to obejde bez nějakých kolizí. Ano, safety car nikdy slep, takže pojďme se podívat na restart, který bude tady. Já tady ještě rychle pustím, co se tady dělo u... Co se tam dělo u toho...
u Beteho, on tam měl hlášení, že má prostě snížit deltu. Takže proto brutálně zpomaloval. Dobré vědět, každopádně teď už tady máme restart od Rome a vypadá to, že to tam vychytal velice dobře, protože Tondis na něj nestíhá, i přestože máme Junky a číhá tam na něj zezadu Simonsa Alpinu a vypadá to, že ale se teď vzdal až moc, každopádně nepošle mu to tam. Tondis měl lepší maximální rychlost, s největší pravděpodobností lepší setup, každopádně Bobo tam taktéž vzadu číhá na Red Bullu a vypadá to, že Tondis teď má obrovskou výhodu, co se týče soft pneumatika. No, Romeo se bude snažit udržet hladového Tondise přímo za ním, takže pojďme se na to podívat. Tondis teď tady má obrovskou přilnavost, vypadá to, že každou zatáčkou se Romeovi přibližuje o trošičku víc a můžeme to tady vidět, jak mu to drží. Ten Aston Martin nehorázným způsobem funguje a Romeo tady chybuje a Tondis tam na ně útočí zevnitřku, ale neposlal mu to tam, udržel nervy na úzdě, takže Tondis si to počkává, vypočítává si to, nechce vůbec riskovat, což samozřejmě je dobře, ale myslím si, že teď tam mohl být trošičku agresivnější na plynu, ale to vůbec nevadí, každopádně Tondis teď najíždí tady hned za Romem do těchhle z těch rychlých zatáček, myslím si, že tady bude mít obrovskou výhodu, co se týče přilnavosti a je to tak, každopádně Romeo taktéž nedělá tady chybičky, snaží se to udržet jen co může, mezi tím vzadu se nám prohodil Adrian a předjel Veteho na hardech, který samozřejmě každopádně pořád sledujeme vedoucí dvojici, která se tady teď bude snažit tedy uskutečnit nějaké to předjetí, takže uvidíme, jestli tedy Romeo bude tady najíždět do nějaký defenzivní stopy. Tondis zapíná svoji baterku, bohužel nebude mít tamný análise a každopádně tam tady vypadá na to, že Tondis se pokusí zautočit a je to tam. Tondis se dostává na hranici úrovně, tady je C Romeo a každopádně použí to tam, ale Romeo má obrovské lokty a nedovolí tam Tondisovi obsedět a úžasně ho vytlačil. Lehce ztratě, ne úplně, takže samozřejmě v rámci legality, každopádně Tondis tam určitě nečekal takhle obrovskou a hůžem na tou obranu, co se týče Romea, který bohužel chybkuje, ale každopádně toto byl neuvěřitelný krásný souboj a uvidíme, jestli se Tondis dokáže znovu přiblížit v tomhle co nadcházím kole. No a kromě souboje o to první místo, tam bojuje i Simon s Bobem, za ním je tam Devir Asha už na šestém místě, takže to, co jsem říkal, tak se teďka pomaličku, ale celý se naplňuje, takže Asha je zpátky v závodě díky tomu safety caru a restartu v 12. kole. A máme tady krásný vláček od 1. až do 8. místa, jsou tam kluci s minimálními rozestupy. Já se omlouvám divákům, že nám tam malinko utekl ten restart závodu, ale to nejdůležitější jsme tam viděli. Tady vidíme, jestli se podíváme na čtvrtou pozici, že Bobo tam byl opravdu, ale opravdu blízko Adriana, Simona. Takže uvidíme, jestli mu to tam možná by obrovské rychlé brzdy od Boba, takže uvidíme. Tady už by mělo snad být i DRS-ko, nebo ještě ne, ještě nemáme DRS-ko. Teď už bude toto kolo, každopádně vypadá to, že Bobo nemá dobrou maximální rychlost a tím pádem nevyužije žádný potenciál právě na rovince. Ale každopádně teď už DRS budeme mít, takže uvidíme, jestli se tady nějaký overtake uskuteční, ale vypadá to, že krom Tondise nikdo moc velkou výhodu mít nebude, vzhledem k tomu, že DRS budou mít prakticky všichni, takže pojďme se podívat, jestli Tondis to tam pošle na té další rovince. A myslím si, že tady už nebude o všem nějak moc diskutovat, že ty softy teď musí zužitkovat hned z začátku, jinak Romeo začne mít obrovskou výhodu, myslím, že zajel nejrychlejší kolo závodu, že nečekaný rychlík nám tady promluvil do hry, co se týče o jeden mistrovský bod. Každopádně Tondis teď se snaží nedělat vůbec žádné chyby a zatím mu to vychází, jde opravdu čistý závod a můžeme si povšimnout, že tady má obrovský krásně čistý výjezd, takže pojďme se podívat, jestli se tam přiblíží Romeovi, ale vypadá to, že DRS-ko začalo fungovat až moc pozdě, ale Romeo se opravdu trápí na těch médiumkách oproti Tondisovi a Tondis ztrácí obrovské množství času, doufejme, že se tady dostanou kluci nějakým způsobem před sebe a že tady zužitkují ještě ty médiumka na konci závodu, protože myslím si, že Romeovi to teď tady těch posledních pět kol už bude začínat fungovat trošičku lépe. S tím nám vzadu i Bobo trošičku vystrkuje růžky, každopádně pojďme tady sledovat zejména tady ty první dvojici, která si myslím, že teď bude obrovsky napjatá. Máme tady výjezd a
trošku bejtování od Romea, že pojede do boxu, nájezd do defenzivní stopy a Tondy se to tam pokusí poslat do první zatáčky a vypadá to, že se dostává před Romea, ale Romeo má už na ty lokty, ale teď už Tondy se připraven a dostává se na první místo. Takže Tondy nám jede na první místě a toto byl neuvěřitelně krásný souboj mezi tím Bobo taktéž předil Simonce. Takže toto byl neuvěřitelně krásný dvou overtake těchto dvou jezdců. Takže Tondis na první místo, Bobo na třetí, propadli se Romeo a Simon. Aša ten už je na pátém místě před malou chviličkou, nebo na začátku toho předchozího kola předjel Devira, takže posouvá se dopředu. No, myslím si, že od Romeo se vůbec za ten dnešní kon nemusí stydět, to, co tady dneska předvádí, tak zúročil tady všechny své zkušenosti za dosavadních 6 let působení tady na Time to Race. Skvělý závod tady má rozjetý, také Devir, 10. místo, byť na teďka jedno místo ztratil, tak skvělý výsledek, ale ještě není konec, jsme ve 25. kole z celkových 29. Určitě se bude na trati ještě co dít, uvidíme, jestli si i Bobo poradí s Romem. Bobo teď podle mě čekal jenom na tu startovní a cílovou rovinku. I když Romeo taky bude mít možnost otevřít zadní křídlo, ten rozestup tam byl také, je to tak, otvírá se mu zadní přítlačné křídlo, ale Bobo se nebezpečně blíží, ale na útok to asi nebude. No tak nakonec jo, podívejte se na to, Bobo to tam nakonec poslal na poslední chvíli, ale tentokrát ne, to Romeo neobránil, naopak udělal tam ještě chybičku, dostane se před něj Simon. Tak Simon je teďka vedle Romea, ale Romeo teďka krásně udržel to na těch brzdách a přitahuje se tam už Aša. Bojuje tam i Devir s Pepangem, pozor. Tak co pak se na to tady teďka děje? Tak takhle měl vypadat asi nějak ten souboj mezi Bobem a Ašou na začátku závodu. Podívejte se na to, tady máme 2, 4, 6, pozor, tady tam byl nějaký kontakt mezi Adriánem a Vettem. Vette se tam propadl, ztratil nějaký čas. Pojďme zase rychle dopředu. Tak a máme tady možnost vidět Aso, který chybuje a naráží a urvává si křídlo. Jezdec Ferrari, Asa se propadá a ještě tady to roztočil jezdec Hásu. Takže bohužel Asa ztrátí všechny možné pozice, než se otočí, bude to obrovské množství ztráta času a ještě se tady srazil Asa, nám vypadává ze závodu, narazil do něj jeden z jezdců, takže toto je neuvěřitelné, Asa no, nám vypadá. Tohle si Aša Zarábeček nedá, učebnicový příklad toho, jak se nemám vracet na trať, když prostě jedou ty rychlý auta, vidím je tam, minimálně tu mapku tam, já nevím, jestli kluci mají zapnutou nebo nemají, ale tohle prostě, to se nedělá. Opravdu nebezpečný nájezd na trať, nečekal tam toho posledního pozdílce, každopádně vypadalo to tam, že i jezdit hasu, teď nevím, kdo to přesně byl, vypadá to na Neubika, nebo ne, vypadá to, to tam byl, mají, ale se ano, Neuby, teď, to bylo a zajíždí do boxu, takže ano. Tak několik jezdců bylo teďka v boxech, včetně Romea. Takže tady teďka můžeme vidět čerstvé pneumatiky, tam má Bobo, Romeo, Simon, Adrián, Johnny. Myslím si, že to byl chytrý nápad, teď pozouvat ještě na posledních pár kol, každopádně pokud nejste na boty, není co ztratit. Každopádně vypadá to, že safety car nám si myslím, že zajede i rovno v tomto kole, protože už máme pouze dvě kola do konce, dvě, tři kola. Takže uvidíme, jestli vlastně vůbec stihnou dojet ten pláček. Mají půl kola ztrátu. Aša bude mít těžkou dobu po závodě, ano, dobu, bude mít těžké spaní. Tady Invisible Zhali píše, a Aša se rovná Demolition Man. No, tak dneska si vysloužil takovou nálepku Demolition Man. Bude muset zpytovat svědomí, podle mě. Dle mého názoru, protože minimálně teď na konci to, co tam předvedl, tak to se prostě nedělá.
tam podobně na tom výjezdu z té zatáčky, tam kluci už měli poměrně vysokou rychlost. Samozřejmě žlutý vlajky, že jo, měli by kluci dávat samozřejmě pozor, ale nečekáte, že vám prostě někdo, kdo je mimo tráť, vyjede do prostřed. Opravdu chyba, která stála. A jsou závod, když se bude resetovat, je to mistr restartů a je to vidět, protože vypadalo to, že to nám tady rozjede, naštěstí nikdo to tady nějak nepokusil. Ano, Tonis momentálně restartoval, takže uvidíme, jak se kluci za ním chytnou. Vypadá to, že tady je momentální závod mezi mistr Kubajzem a Rom Ludlem o čtvrté místo a Kubajz je tam opravdu kolo na kolo vedle Ludla, posílá to tam na brzdy a vypadá to, že se tam dostává jezdec Red Bull Bobo a vypadá to, že Kubajz se tam dokázal prostrčit až na páté místo, protože tam někdo chyboval, propadá se, ano, Gianni se nám propadá dolů, každopádně Bobot tam krásně poslal navnitřek a vypadá to, že tenhle kluk si jde pro vítězství, že se to opravdu nebojí, je na nových pneumatikách oproti tomu, že Pepak a to dispřední jsou na 9 kolech starých softech, který opravdu už držet nebudou, takže uvidíme, jestli se to Bobovi podaří utrhnout ještě ke konci závodu, ale každopádně mistr Kubajz tam taktéž bude vykukovat, ale obrovská škoda, protože měl tam šanci se vyživnout o něco výš a bohužel se propad ještě o kusíti. Každopádně Bobo teď předjel Pepanga. Bobo tam bojuje s Pepangem, Romeo se pomaličku prokousává také dopředu, teď už je na šestém místě, před malou chvíli předjel Simona. Tady budeme mít obrovský krásný konec závodu, protože Bobo bude mít neuvěřitelnou rychlost na těch softech, ale už je to pouze jedno kolo, musí za jedno kolo stáhnout vteřinu a půl na tom dise, který jede na 9 kol starých softech, každopádně Bobo stahuje desetinku za desetinkou každou vteřinou, takže uvidíme, už to stáhl dokonce pod vteřinu, ale na DRSku to ještě nebylo, jednu tisícinku mu to tam uteklo, takže pojďme si užít tohle to poslední kolo, jestli Bobo dokáže zužitkovat ty pneumatiky, který si navol, vypadá to, že má opravdu oproti Tondisovi pozdnější brznou stopu a dokonce ho opravdu velkým množstvím stahuje, už je to pod vteřinu, ale nezužitkoval znovu DRS, hra mu nedovolila a Tomi se mu nedovolila, protože tam s největší pravděpodobností bylo o nějakou tisícinku pozaději, co vteřinu, protože paní Bojovo už se teď konstantně drží, už je dokonce na 8/10 chvíle má, takže uvidíme, jestli se dokáže Tondisovi přiblížit, myslím si, že teď Tondis potí ze sebe, co může, protože jede neskutečnou hranu. Bobo taktéž lehce tam teď zachyboval, to samé ale Tondis, takže pojďme se podívat, jestli se mu přiblíží dostatečně na to, aby ho předjel. Máme tady nájezd do předposlední rovinky, ještě jsou tam dvě. Tak pojďme se podívat, Bobo ty tady trošičku zachyboval. Tondis se mu lehce vzdal, ale ne moc, takže pojďme se podívat, kdo teď bude mít lepší průjezd. Bobo teď má už vybitou baterku, nemůže si pomoct, ale Tondis se teď obrovsky trápí. Bobo to teď drží a vypadá to, že v tom posledním sektoru bude mít obrovitánskou výhodu oproti Tondisovi. Teď to bude všechno nebo nic. Na brzdách se už přiblížil na méně než půl vteřiny Tondisovi, takže toto je neuvěřitelný nájezd na konečnou cílovou poslední zatáčku, takže pojďme si ji užít společně. Kluci nám tady najíždí do konce a Tondis se drží na svém prvním místě, Bobo tady lehce chyboval, otevírá svůj zadní přítlačný spoiler, Tondis kličkuje, tak toto je nebezpečné a bohužel nám Bobo to nestihlo, ještě se nám roztočil, ale Tondis vyhrává závod, první závod F1 TTR pro kategorie. Tak ten souboj už jsem tam až do konce nesledoval na tu cílovou rovinku, jak se tam roztočil. Viděl jsem tam v mezičasech, že ještě tam Romeo se snaží dostat k Rom Ludlovi. No já si myslím, že to byl neskutečný finish dnešního závodu. Dvakrát safety car nám tam krásně rozbil všechny možné strategie, které si tam jezdci plánovali. Takže a na konci se tam ještě díky penalizacím Pepang vlastně propadl až na 7. místo, takže proto nakonec Romeo, Simon, Adrian skončili ještě před ním. Obrovská škoda teda kvůli penalizacím, on ještě dostal 20-vteřinovou penalizaci. Vidím správně, dodatkově. Neuvěřitelný závod až do konce, vypadá to, že i chatu se to velice líbilo. Takže neskutečná jazda, ano dámy a pánové, bylo to opravdu neuvěřitelný konec a závěr
Martinek to popsal přesně, byla tam neskutečná jeba. Je to tak. Bobo předvedl neskutečnou jízdu, vrátil se do závodu po tom, co tam měl na začátku závodu vlastně kontakt s Ášou, který tvrdě odnesl na rozdíl od Áši. Takže Bobo trpělivě čekal a přinesl nakonec si odváží z Bahrajnu skvělé druhé místo. Takže Tondej tedy první a třetí Rom Ludlo. To jsou tedy stupně vítězů. Každopádně tady máme názor od Dobroty. Áša musí dostat penalizaci, protože má minimálně 3 incidenty. Tak kolik dostane penalizací, to rozhodnou samozřejmě naši komisaři. Uvidíme, kolik bude protestů a jak se k tomu komise vyjádří. Já už tady určitě si budu dělat prostor v našem studiu, aby jsme si tady pozvali všechny kluky z našeho pódia, takže Tondis, Bobo, Rom, Ludlo. Já si to tady jenom takhle přehodím a tak, Jirko, jestli můžeš, tak pojď se přesunout do růmky rozhovory po závodě v Pročkách. Běžím. Tak, si nám Jirka ztratil v obrazově, ale to nevadí, on tady za chvíličku bude zpátky. Tak mezi tím teda přišel, nebo ještě předtím, než přišel Jirka, tak je tady Bobo a já tě zdravím, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak vydrž chviličku, jsi tady první v naší tiskové místnosti, takže čekáme na Tondise a ještě Rom Ludlo. Nevím, jestli kluci poslouchají stream, tak já si tady budu muset pozvat. Tvořit pozvánku, Jírová, Jurum, Rom, Lo, pozvánka, Šu. Když se ptáte, proč se tak vykláním, tak prostě tady tato, tohle se mi tady přesně vadí v té části, co tady mám jména na Discordu. Chadlo. Tak, Jirka mě tu píše ještě něco. Nemám tam přístup. Tak, už by se sem měl Jirka dostat. Mezitím dorazil Rom Ludlo, ahoj. Čau tě. Tak, budete si chtít někdo z vás zapnout kameru, kluci? Jasné, jako nemám problém. Já taky ne. Tak. Tak šup tam s ním. Bobo na vejšku, výborně. Tebe si hodím tady takhle. Hodě. Ochlaň. Bobo, ale si to mě riadně pustil, ty posledné kola. No, to já jsem... No, ta poslední zatáčka, to bylo fakt hodně na risk. Tak dobrý, kluci, já si vás tady dám takhle aspoň. A... Dudum.
Riadny pretek dneska. Sa otočil tiež, ne, Bobo? Čo tam sa stalo? V tretíma rýchlejma SIčkama, tak Asa mne tam roztočil úplne. Asa no. Aj mňa dneska dal. No Asa dneska perlel úplne. Ferrari išli proti mne, tak aj Kupajs. My sme mali trošku také. No. Tretí som skončil, takže protéz asi nedám, ale... Tak jo, tak kluci, já jsem vás tady snad nějakým způsobem takhle jako vměstnal na rychlost, je tam teďka vlastně oba dva. Tom Dis je tady taky, takže mám vás tady nakonec všechny. Tak kluci, první závod, máte to úspěšně za sebou, myslím si, že to byly velký nervy, dvakrát safety car, jak moc to zamíchalo s vašima strategiema, jak jste vůbec do toho šli, do toho dnešního závodu, když začnu vlastně od Tondise, od prvního Tondise. Čau. No, já jsem původně chtěl jet Medard, což většinou závodu vycházelo. Šel jsem i to kolo, kdy jsem chtěl. Nakonec Gerby tam trošku promíchal kartama, což se mi absolutně nehodilo tu dobu, protože Romeo by to přesně vyšlo na kolo, ta obrácená strategie. A viděl jsem, že Bobo mě teď stáhne úplně neskutečně díky tomu, takže jsem ztratil reálně tak 20 vteřin oproti ostatním. Ale nakonec to vyšlo a šel jsem teda ty softy. Trošku jsem se bál, jestli to vyjde nebo ne, proto jsem skoro ani nezahříval pod tím safety carem, protože ty softy prostě žerou úplně neskutečně, nechtěl jsem je ani původně jet. A nakonec jsem dojel z 66% a podle mě ještě jedno kolo a už by jsem to asi nezvládnul na těch softech. Co jsi říkal v tu chvíli, když před tebou jel Romeo? Jest sezon za sebou, 89 startů na prvním místě. Tam jsem samozřejmě ještě netušili, že bude safety car. Dlouho se ti nedařilo vlastně Romea vůbec předjet. O čem jsi tak jako přemýšlel v tu chvíli? No, mi se hlavně nechtělo plýtvat aeroskopem. Mě bylo úplně jasný, potom Bobo zajel i na nový softy a mi bylo úplně jasný, že já to s aeroskopu musím šetřit. Aha. A Romeo byl strašně rychlej na těch rovinkách. Jako já jsem vyplejtval na 40%, přesto se mi ho nepodařilo dostat, tak jsem se radši počkal na to DRSko. Jasně. A potom jsem využil ty poslední dvě kola, to všechno aeresko, co jsem si nastřádal, no. Ale jak by si se zachoval být kůži Romea, jestli by si taky zajel do boxu, když tam byl ten poslední safety car, nebo by si zůstal na trati a držel, snažil si se zuby nechty držet aspoň to první místo? No, záleží, na čem bych byl, kdybych byl jak von na těch hardech a na jedno 19. kolo by bylo to, ten safety car, tak bych šel spíš na softy než na metky. Ale kdyby to bylo to pozdější, jak bylo to 26. Tak bych zůstal, no, což jsem udělal i já. Já jsem se právě říkal, no, mě to překvapilo, že Romeo nakonec jel do boxu, ale tak jako přineslo mu to nakonec čtvrtý místo, protože Pepang tam měl ještě penalizaci. Takže asi tak. No, tak každopádně čekal jsi, nebo očekával jsi, že bys mohl dneska vyhrát? No, přál jsem si to, kvalifikace mi úplně nevyšla. No, přál, ale kvalifikace mi úplně nevyšla, byl jsem docela dost překvapený, že Aša zjel takový čas, protože Q1 tam měl snad 28.6 nebo 7, potom Q2 úplně to stejný a najednou z ničeho nic, prostě dal 28.0, což jako jsem jako koukal, to byl můj jako původně cíl, že dám 28.0, nejlep jsem zjel 27.9, to se mi teda nepovedlo. Takže jsem byl docela... No, byl jsem docela překvapený, start se mi taky nepovedlo, to je moje asi největší slabina teď, že se furt beru s těma startama. A co myslíš, ale že to děláš špatně teda při těch startech? No, ona hlavně ta formule se chová úplně jinak, to bylo důvod, proč strašně lidi se dneska roztočilo, no, takže ten model je úplně jinačí oproti minulýmu roku a i ty starty jsou úplně jinačí. Jasně, no tak hra už je nějakou chvíli venku, tak to už jste si na to mohli zvyknout, ne? Já dělám si legraci. Ale tak určitě na tom zapracuješ, aby ty starty šly líp samozřejmě, no. Takže, tak jo, pojďme dál, Bobo. Jak bys okomentoval, já jsem tam pouštěl i nějaký replay, z tvýho pohledu, můj názor je na to, že
že spíš ten kontakt tam přišel od Áši, než od tebe, že ty si tam jako držel tu racing line, ten Apex si tam trefil dobře v těch kritických místech, že tam spíš přišli ťukance od Áši. Je to tak, nebo se pletu? Je to přesně tak, právě tam já jsem, mám za to i byl před Ášou v zatáčce daný, takže já jsem si volil i stopu všechno, a on to tam zbytečně poslal a vlastně nejvíc jsem to odnesl já, no. Jasně. Já si tady ještě trošku přidám, že tě nejspíš maličko teďka stlumil. Měl jsi zase, vím, že máme nějaký ty dotazníky, kdo jakkoliv trénoval, ty jsi tam měl 200 až 400 kol, to je docela široký interval, tak když bys to mohl třeba zpřesnit trošičku, tak někam prostě to zaokrouhlit. Kolik úsí si dneska věnoval do první velké ceny sedmý sezóny? Jel jsem si asi, mám za to za celou tu dobu to je venku nějak, teď za poslední dva týdny jsem odjel asi plus minus 6-7 závodů a čistě jsem si třeba trénoval i jenom starty, abych vlastně se co nejlíp odlepil. Jasně, takže starty si poctivě trénoval. Nějak v rámci týmový jakoby spolupráce taky nějak trénujete, nebo to je, ten trénink je individuální? Jasně, s Kubou trénuju společně, snažím se mu vyhovit jakoby i v tom setupu, aby mu to sedělo, snažím se mu ukázat, jak se dají projíždět ty různý zatáčky, kde brzdit, protože on s tím má letos hodně problém, jak bylo to ABS. Jasný. No a mám tady teďka posledního ve studiu Romludlo, to je podle mě asi tvoje premiéra tady u nás, nebo se pletu? Bol som tu už, bol. Byl si, naposledy, keď som mal stondy, som taký menší stret v Imole. Menší stret v Imole. A vyskočil mi trošku tak divoko, ale to nevadí. Čekal si takový skvělý výsledek dneska po tom prvním závodě? Tréninky aj časy naznačovali, že to nemusí byť veľmi zlé, nebude to ani perfektné, ale tretí, no možno Bol to môj možno taký taká prosba možno, alebo taký sen, ale tak teraz som tretí, čiže som rád. A jak to bydou starty oproti tomu Disovi? Minulý rok boli tie štarty oveľa ľahšie, dali sa lepšie natrénovať, lepšie sa dali nastaviť. Uh-huh. Toho roku je to také celé divné a nemám ich super, nemám ich až také zlé, ale určite to stále môže byť lepšie. Jasně, takže budete s Tondisem asi trénovat, co? To trénovat třeba stále, takže... No myslím, jako, že se zaměříte víc na ty starty. Jasně, určitě. Určitě. Ty jsi taky docela takový ten typ člověka, co trénuje. 200 kol není málo. Je ti 37, co říkáš na to, že tady prostě jezdí s klukem, který mu je 10, mohl by to být klidně tvůj syn. Tak se rovnou i zeptám, když jsme u těch dětí, jestli máš děti? Ne, ještě ne. Ještě ne, ještě ne. Ještě je čas. Ještě čas už možno. By byl ten správný, ale zatím. Jasně. Možná nám teďka zamrznul obraz do streamu. Ne, už se to tam probralo. Já jsem myslel, že to tam na chvíličku se zamrzlo. Takže na toho, na ten trénink prostě ten čas je. Teď chceme všetci, alebo každý jeden z nás chce byť niekde vpredu, tak ja si myslím, že musí obetovať tomu čas. Bez toho to nejde. To je proste jedno s druhým. A tých 200 kôl je pomaly podľa mňa málo. A musí to ísť vyše 200, 200, 300 a 400 podľa mňa. Jasne. Ten tréning probíhá formou, jak říkal tady Bobo, tréningový závod, nebo seš ten typ, co... To jde ty time triali, že drtíš jako hotlapy spíš? Ne, skôr Grand Prix dám 50% preset, ten model preteku a tam si skúšam aj vlastne tú stratégiu, čo sa týka gum, pozerám si samozrejme aj na internete chlapcov, ktorí jazdia aj e-sporty a tam tú stratégiu doľaďujem, plus krídla. Píšeme aj s Tondisom, čo on má za vlastne setupy. Tak teď jsi mi nahrál, já jsem se právě na to chtěl zeptat, jestli
Jestli jste teda s tom, když jsem, si to nějak vyměňujete. Jasné, že ano. Když už teda nějaký setup máte, je ten setup provovat vás, že vám vyhovuje oběma, nebo ty si tam zvyklý třeba udělat nějakou úpravu, která vyhovuje tvýmu jezdeckému stylu? No, taky nějaký ten nástroj máme v podstatě rovnaký. Mm-hmm. Potom už ty krídla a ty diferenciály, tie si už dolaďujeme podľa seba. To už potom každý musí vedieť, čo mu viac vyhovuje. Či radšej má nejaký pevnejší zádok, nech to neustrelí, alebo ten predok nech sedí a ten zádok môže byť kľudne aj i trošku, možno by som povedal, že ľahší. Kto si myslí, že z vás dvoje je lepší na to ladení, na to nastavování? Kto tomu rozumí víc? Ty nebo spíš Tondis? No, každý z nás je podľa mňa najlepší, takže asi ja poviem, že ja a Tondis povie, že on je najlepší. Takže myslím, že ja si sú ale najlepší. A stále je chyba na tej druhej strane. No, Bobo, co ty, jak ty seš na tom s přípravou setupu? Máš to asi hodně už z těch předchozích sezon, ale asi se to nedá všechno přepoužívat vzhledem k tomu, už to tady padlo dneska několikrát, že oproti minulému roku ten jízdní model je prostě jiný, tak ty se ta se asi nedají jako nějak vzít z loňské sezóny a používat to tady nějak. No, to máš pravdu, vlastně navýšilo se rozmezí, kterým se můžeš pohybovat s křídlama hlavně a to auto letos hlavně potřebuješ, aby měl to nejvíc stabilní záď, takže se snažím nějak tím modeluju a snažím se vždycky něco najít a potom si to přizpůsobit. Jasně. Ty máš letos za starého kolegu Kubikali se. Jak jste se dali nakonec dohromady? No já jsem se dozvěděl vlastně, že i Kuba půjde do pro. Nechtěl jsem být ani s Tondisem kvůli tomu, jak tady tam mám, že tam bychom bojovali o ten titul oba, že by to nebylo ono. Tak jsem se s ním jakoby takhle spojil, protože už jsme spolu dřív trénovali, ještě když jezdil v rukýs. Jasně. Tak jo, Kubikali dneska skončil na 16. místě, no tak určitě asi budete nějak, jako máte v plánu třeba nějak ten závod ještě analyzovat, jak to dopadlo, co, jak jste udělali, jestli to třeba jste neměli udělat nějak jinak? Tam vlastně hlavně byla chyba v tom, že tam dostal tu ránu od Asi, to bylo první, a dostal za to drive-thru. Aha, vlastně ježiš, ještě takhle. No a on ji absolvoval dvakrát a ani mu nezmizela, takže tam byla nějaká chyba v grafice nebo v něčem. Hmm. No, my jsme tady vlastně dneska Veteho viděli, když byl ten safety car jeden, tak Vete, byť byl někde uprostřed pole, tak mu najednou prostě hra říkala, že má prostě začít snižovat deltu, takže najednou prostě zpomalil a celý to startovní pole roztrhnul. Takže je vidět, že hra je pořád zabagovaná, takže to se asi v tomto směru moc věcí nezměnilo. Mám pocit, jako, že každý rok jako, ty chyby se tam kumulujou a něco, co už opravili, tak zase rozbili. No. Já jsem těž musel dneska například pustit sami za že Kubajsa pred seba cez safety car, lebo mi napísalo, že som ho obehol a mám vrátiť pozíciu. Takže toto je, sa mi zdá, že stará chyba aj z minulosti. Tak až sa stalo, že na startu, ja som měl nejakých 85 stupňů zahřátých a najednou startuju, už som cítil, jak to mám blbý ten start, najednou som viděl, že mal 75 stupňů, takže vlastne po 10 stupňů mi to kleslo, nechápu jak. Hmm. A druhá vec je ten zalagovaný zvuk tady, ja celý závod jel se zalagovaným zvukem, není to vůbec nic příjemného a kluci, co jezdí na banku, asi ví, co to je. Bohužel Hurmánstři to ani po dvou měsících neopravili. A co to je, prosím tě, paní... já to teda nevím, aby to řekli i ostatní, co to je teda. Jak se zalagovaný to zvuk mají pouze jezdci na banku, je úplně jedno, jestli to je normální banko, Vanesco nebo VanXko, dělá to úplně na všech generacích, dělá to i na PlayStation 4. Ano. A je to vlastně, jak kdyby se hrála nějaká F1 z roku 1990, že ten motor totálně prostě jako prostě drncá, bzučí, je to nepříjemný, blbě se díky tomu přeřazuje, protože nejde úplně slyšet ten motor. Bylo to jiný rok,
Trošku jsem doufal, že to opraví, protože Mirek to opravili, bohužel to neopravili a na series to je teda v pohodě a naštěstí příští týden teda už přecházím na series, takže mi už tady ten problém jako upustí, ale ty, co pojedou celou sezónu na vanku, tak těm určitě nezávidím, že budu se čekat, než se to opraví vlastně. Tak to tě čeká nový svět, jestli budeš mít seriesko. Konečně jsou zase aspoň někde skladem na rozdíl od konkurenční Sony PlayStation. Byť já prostě jako Sony PlayStation jako miluju, jo, jedničku. Tak, ale je mi to líto, že ty nejnovější generace od Sony se za normální peníze tady za klasický ceny nedá koupit, jedině prostě nějaký ten překup, na kterým samozřejmě někdo chce vydělat 2-3 litry optimálně, takže si takovouhle konzoli pak řádně zaplatíte, takže spousta lidí už právě letos přešla z PS5 na Xbox Series X, která prostě skladem je. Takže tu budeš mít nový svět, to ti gratuluju, to se máš na co těšit, to bude prostě obrovský skok fakt v té grafice. Já jsem to dneska viděl i z toho streamovacího pohledu. To jako ta hra zase oproti tomu minulému ročníku, co se týče replaye, tak mi přišla graficky zase o stupínek lepší, zdály se mi daleko líp nasimulovaný jiskry. To, jak vlastně to lítá od těch aut, nevím, jaký na to máte pohled vy, ale tohle to se mi tam hrozně moc líbí v té hře, jak je to udělaný. Ale zvukově mám pocit taky někdy, že i při tom streamu ten zvuk teda taky laguje. Když jsem třeba z pohledu kokpitu, tak to řazení někdy to třeba úplně vynechá, nebo to jede prostě tak jako monotónně, najednou to přeskočí, takže jsme si to tady užili možná i my tady u televize. No tak jo, já nevím, jestli Jirka ještě nemá tady na kluky nějaký dotaz. Já jsem mluvám, že jsem tady prostě AKčko nepustil ke slovu, což prostě jako nebývá zvykem, že by to mělo být spíš v obráceně. Úplně v pořádku, já si myslím, že tady bylo asi řečení všechno, jenom to, že s Tondisem souhlasím teda v tom, že ten zvuk fakt laguje, mně se to taky dneska při závodu stalo a bohužel se fakt opravdu ty otáčky potom nedají uhádnout správně, hlavně nájezdy do toho prostředního sektoru, tam se dost řadí a je to potom teda docela velký problém, když se ty otáčky neslyšejí, protože právě pak můžou vzniknout chyby. Ale jinak si myslím, že tady bylo řečený všechno, takže díky moc klukům tady za rozhovor, protože bylo pěkný si to poslechnout. Gratuluju moc všem třem za jejich umístění, protože dnešní závod byl neuvěřitelný, ty souboje taky byly neuvěřitelný. Bobův návrat byl úžasný, takže gratuluju moc krát a tím bych to asi ukončil. Díky. Já ještě teda dodám, nechtěl jsem tam klukům skákat do řeči, když to tady vyskočilo na chatu, tak se tady Áša jako tady psal, že se veřejně omlouvá za svoji dnešní jízdu, že to byla opravdu bída a doufá, že příště už to bude z jeho strany něco dost jiného. Takže alespoň tato omluva tady přišla, ale samozřejmě podle mě to asi bude mít nějaký následky. Uvidíme, jak to nakonec dopadne, jak se rozhodnou komisaři, jaké udělí tresty, to už je samozřejmě na nich, ale nechtěl bych být v jejich kůži, těch situací tam bylo dneska poměrně dost, nevím, na co všechno nám dorazí protesty, to uvidíme. Každopádně, kluci, díky moc, že jste dorazili do studia. Gratuluju taky, jak říkal Jirka, za skvělý výsledek, no a my se těšíme vlastně už za týden, kde nás čeká, já jsem to tady měl připravený pustit kalendář. Ne, nemám to tady. Nakonec to tady nemám, to se omluvám. Takže kluci, vy to máte určitě v hlavě, čeká nás Jeda. Saudská Arábie. Jeddah. Tak jo. Pěkná trať. Tak jo, takže kluci, díky moc, mějte se krásně, to už je od nás, v tuto chvíli všechno, děkuji všem, kteří nás dneska sledovali, podpořili, ať už nějakým donatem, subem, bitíčkem, zkrátka veškerá vaše podpora, moc ji vážíme, děkujeme za ní a těšíme se na vás, mějte se krásně, ahoj. Jo, čau. Čau.
skal.